Dobrý večer, v divadle Kampa vítejte i vy, kteří se koukáte na své přístroje. Vítejte při první zářijové Duši K, protože v září stihneme tentokrát ještě jednu. Pojďte dál v klidu, pojďte, volně. Ano, paní Jano, přijměte židli. A dnešním hostem je host, který je, řekl bych, že to je takový speciál dneska, ta Duše K, protože to je host, o kterém jsem si vlastně, když jsem o něm původně četl kdysi před lety, tak mě vůbec nenapadlo, že by přišel do Duše K, že by vylezl z houští, že by prostě se někam vydal vůbec, že by si šel povídat s lidmi do většího sálu, že by dokonce nechal na sebe namířit kameru a dělat záznam. Prostě před těmi lety, když jsem poprvé se dočetl o panu Mírovi, tehdy psali pan Míra, bylo to někde, myslím, teďka nevím, který to byl, a byla to oficiální server to byl, a tam byla opravdu i reportáž natočená, jak Míra nahý skáče do rybníka, pak se prochází s takovou sukínkou z nějakých cedrových větviček, nebo z čeho to bylo, tůje, nebo z čeho to tam tehdy udělal. Říkal, že jí má na sobě jenom z ohledu kvůli lidem, že jinak samozřejmě by chodil nahý. A mě nadchl ten člověk, končil ten reportáž tím, že s kytarou na zádech si odcházel do Španělska, tehda v té reportáži, nebo někam tím směrem, jižním směrem. A fascinovalo mě zejména to, co pořád dokola mě fascinuje, že Míra zvládal pobyt v přírodě venku, ve svém kutlochu, doupěti, jak to označit, příbytku prostě, ve svém údolíčku, aniž by v zimě potřeboval oheň. A to mě tehdy na tom člověku fakt zaujalo. To jsem říkal, tak to už je speciální, to už teda není jen tak, takhle to zvládá. A velmi hezky tam mluvil, byl tam takový rozhovor s ním a líbilo se mi to. A pak uplynulo mnoho let, nebo několik let, já ani nevím kolik let, a my jsme tady snad mluvili s Václavem Cílkem, viď, nebo s kým, a něco jsme povídali a narazili jsme na ten oheň nebo na co, a já říkám, no to byl ten pan Míra, a najednou v diskusi pod tím se mi objevilo, no to je teda legrace, vy tam o mně mluvíte, a to jsem já tady, Míra Ahimsa. A tak jsme si tak jako vyměnili nějaký zprávy. Kamarád Mírův, který používá mobil, či Míra nepoužívá mobil, ani dnes, viď? Ne. To dnes, mobil prostě nepoužívá, tak jsme se jako propojili přes toho kamaráda, Míra komunikuje přes internet, kde někde občas dojde někam, kde prostě se to dá používat, tak jsme si tak jako psali, pak jsme se sešli, tady jsme se jednou sešli jen tak, abychom zjistili, jestli si jako můžeme povídat, nebo taky, aby to dávalo nějaký smysl. Na setkání bylo hned jako celkem jasné, že Míra je výborným hostem a že to je na snadě, že musíme vytvořit Duši K. Domluvili jsme hned první termín. Nevěděl jsem, že ještě předřadím Duši K s Lucio Jacob, která komunikuje se zvířaty. To tady bylo před 4 dny. Jsme tady dali takovou duši. A pořád jsem byl zvědavý, jestli ten Míra opravdu přijde. Jo, jestli třeba neodjede do Portugalska, nebo neodejde někam pěšky, protože jsem si nebyl jistý já sám, jestli třeba nepodlehne nějakému volání intuice, nebo volání, takže jsem psal mu asi před týdnem, že jo, jestli teda jako to všechno platí, a on psal samozřejmě, já se těším. A tak je tady Míra Ahimsa. A nejenom, že je tady Míra, je tady jeho knížka, která vlastně dneska má takovou jakoby premiéru, nebo jak to označit, ne? Představujeme ji veřejnosti, je možnost ji tady i koupit. Je to kniha, kterou sepsal Míra, vydal Lesní sběr a s korekturou pomáhala Vlastička Urbanová, také přítomná tady v sále. A kniha, byť je útlá, tak je velmi obsažná a je pozoruhodná, což konec konců pochopíte z toho, až si začneme povídat. Tak to je asi tak na úvod, Míro. A odkud by si ty sám tak chtěl začít? Tyjo, to je tak široký. Je to hodně, že jo? Tak. Ale tak začněme to od toho dětství. Tak jako, jen tak jakoby, že ty tam někde píšeš, jak si jednou zpočátku si věřil, že budeš obr. Pak si myslel, že seš mimozemšťan a pak, že seš blázen. To mě tak na rok, no, mě prostě to chytlo, že jsem uvěřil tomu, že takhle to je, no, když jsem byl malý ještě, ale to bylo, myslím, protože mě nutili být v nějakých situacích, které mi nebylo příjemně.
Chtěli chodit do školy a tak, jíst maso a takhle. Takže ty vlastně od dětství škola tě moc nezajímala tam docházet, nemyslím, že tě nezajímaly poznatky, ale ta škola, ta instituce. Jako bylo to peklo, no, ty bylo tam vydržet, jako. A jako co, já myslím, co bylo nejhorší? No to, že tam musím být, jako, že si nemůžu dělat, co chci, a hlavně, že mi říkají věci, s kterými třeba nesouhlasím, musím se je učit a ne učit, ale jako dělat, že s tím souhlasím a tak. Brát to jako nějakou pravdu. Mně se, ale dobře se na to zeptal, mně se nejvíc nelíbilo, že učitelka dětem říká, a ty děti nemůžou nic říct zpátky, ale jakoby mně přijde, že ty dvě bytosti se vzájemně jakože nějak obohacují a my jsme jako jenom museli jenom poslouchat, nesměli jsme žvejkat, museli jsme někdy mít i ruce za zádama. To ještě já taky pamatuju. Nesměli jsme se houpat, za to byly poznámky. No jistě, nesměl si sprdnout, možná bez povolení musel se přihlásit, že nemohl člověk odejít. Teď představ si, teďka jsme dělali přechod přes Žhavý uhlíky a byl tam z Kosova takový chlapík a on říkal, no já jsem tady přišel pak do té školy, oni se nějak přestěhovali do té Evropy, no a já jsem šel prostě, jsem se zvedl a šel jsem na záchod, jako během toho vyučování mě nikdo nějak nevysvětlil, že se mám nějak hlásit. Já jsem nechápal, proč nemůžu se odejít vyčůrat, že jo. A tak, taky měl takovou povahu podobnou jako ty, že ho udivovalo, co to tam jako je za zvyky a proč se vlastně dodržujou. A to by to někdo vysvětloval, říkal ti někdo doma, že musíš chodit do školy, nebo... No mě řekl táta, že by ho zavřeli, kdyby mě neposlal do školy, tak to ten důvod. Jako. Takže s ohledu k tátovi ty si chodil? No, jako tak nějak, jako... A jak jsi tam vydržel teda? Jak dlouho jsi tam vydržel? No dokonce povinný ty... Jako ty... Znamená, že jsi tam si v tu chvíli žil v nějakým svým světě vnitřním? Asi jo, asi jsem utíkal do své fantazie hodně, no. Celý dětství, jako... A vůbec nepospíchej. Právě jsme to říkali. Míra mi říkala předtím, já mám strach, abych nesklamal, abych třeba najednou nevěděl, co budu říkat, nebo tak. Já jsem mu říkal, to je úplně jedno. Prostě všechno vyplyne. A hlavně teďka jsou vylaďovací chvíle, kdy si tak na to zvykáš a na tu situaci. A měl jsem tady hosta, to byl autista a ten mluvil zády k divákům. To byl takový kluk a řekl mi, mě trochu vadí ty světla. Já říkám, no tak se otoč. A on říkal, můžu, to je perfektní. Sednul si zády a mluvil celou dobu zády k lidem. No protože ten nebyl na to zvyklý, že mu to svítí do očí. Jo, tak myslím začínal Jim Morrison, že zpíval zády, tak jako jde. No, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Míra je člověk, který prošel vlastně ohromným množstvím podivuhodných zkušeností. A já jsem knihu neprostudoval zevrubně, tedy slovo od slova. Něco jsem tak jako prolétl, ale můžu tady přečíst jenom kousíček? Jo, vlastně. Nebude ti to vadit? A až budeš se chtít rozmluvit, tak se rozmluv. Tak, protože tady z toho úvodu trošku nebudu číst báseň, a tady. Jmenuje se to Z pokusů, co člověk potřebuje k přežití. Míra je zvláštní experimentátor, který provozuje mnoho sebeexperimentů, tak poslouchejte. Nejdéle sám jsem byl 3 týdny v jeskyni v San Pedru. Rozsypal jsem kolem pytle nakontěného pečiva a před západem slunce se tam chodila najíst hejna ptáků, která pak do západu kroužila na nebi. Co znamená nakontit pro ty, kteří nemají tenhle slovník? No ale tak když chceš žít takhle free a nestarat se o to, kolik to stojí, tak to máš prostě z popelnic a máš to do životně... Z kontejnéru, takže se kontí, jo? Několikrát jsem byl 3 měsíce bos, 1/4 roku se neobul. Nejdéle nahý jsem byl týden se Sandrou na termálech v Santa Fe, když jsem se 7 dní a nocí neoblékl. Nejvíc jsem ušel 1000 kilometrů za 3 měsíce z portugalského Portimaya do španělské Almerie, jižní pobřeží Pyrenejského poloostrova. Nebudu přečítat, kudy všude si šel. Vždy jsem si přál zažít tu volnost jít po pláži pořád dál a nezastavit. Přeskočím. Nejdéle jsem 3 roky nestříkal v cirka 40 letech. Myslí se ejakulace, to já rozumím tomu, jo? Ano. 3 roky. To je solidní. To bylo ve 40. V 21 100 dní a měsíc v 10 letech.
To znamená, že jsi brzo začal s experimenty. My to měli obráceně, v 10 letech jsme začínali a ty už si měsíc vynechal. Ty se, jako ono to je k smíchu, ale ono to není snadný, ono právě proto se o tom zmiňuji, jakože to bylo z, jako z vrcholných věcí, které jsem pro sebe dokázal, nebo tak jako... No protože jsi, ale ty jsi teda jakoby zamezil i poluci samovolnému výronu. To je zajímavý. Já jsem to měl asi tohleto asi tak třikrát v životě. Co, poluci? No. A zjistil jsem, že i to se dá ovládnout a je to jídlem. Když se hodně jako přejíš nebo neovládáš jídle, tak potom máš takovýhle nehody. A které, jaké jídlo pomáhá? Které jídlo? Tak... Pojďme k tomu jídlu, hele, víš co? To je taky, on je freegan. Když mi říkal, já jsem říkal, jak se teda stravuješ? A Míra říkal, jsem freegan. Pouze to, co někdo vyhodil, nebo to, co spadlo ze stromu, nebo co mi někdo třeba daruje. Tomu to jako tak můžu a jinak moc nic. No s tím darováním taky nevím, no, ale je to tak, no, můžeš to odmítnout ten dar, že jo, ten přijmout nemusíš. Ok, ale tak já konečně vím, jako, jak bych mohl začít, jo. Tak, jdeme tak, na jídlo. Tak mně přijde, že prostě já jsem hledal příčinu toho, proč musím prožívat dětství, proč musím chodit do té školy, proč musím poslouchat i rodiče, tu společnost a to všechno. No a hledal jsem jako na tu furt odpověď, furt mi to nešlo celý dětství a pak jako jsem se dostal k tomu, že existuje nějaký východní filozofie, nějaký náboženství, nějaký reinkarnace a tohle. No a dostal jsem se ke karmě. No a všechno jsem se začal vysvětlovat tou karmou. No. Tak prostě jsem něco dělal v minulém životě špatný a teď si to musím takhle odžít. A to bylo v kolika, takhle se k tomu dostal asi zhruba? Ale ono to bylo tenkrát zakázané tady ty věci, no, jasně. Protože po meditacích to byly zakázané věci. No, meditace to bylo astrologie byla zakázaná, yoga byla. Takže tak nějak po revoluci asi jsem se k tomu dostal a pak mi to začalo najednou všechno dávat smysl, proč jsem prožil, co jsem prožil a jak žít, abych už to nemusel prožívat a tak. No. Ale ono to možná, já jsem to prožil v té době, kdy to bylo zakázané, protože to byla ta karma a musel jsem si to odžít a pak už mi bylo dáno to jako se k tomu dostat, jako to nahlídnout, no, z výšky. No a tak jsem si právě řekl, co teda vytváří tu špatnou karmu a co teda ji nevytváří a toho jsem se snažil jako zříkat všeho, všechno, co šlo, no. Až že jsem zkoušel přestat jíst, což mi nakonec nikdy neprošlo ještě zatím. Takže teďka to, oni jako přesto přeběhli, pokoušel se přestat jíst, což mu zatím úplně neprošlo. Tak co všechno ze svého života si vynechal? Rád seš nahej, šaty jako... Jako mě jde o to být prostě k té přírodě, k tomu bohu, k tomu vesmíru, k té karmikem všemu, jako co nejblíž to jde, no, co nejmín jako tam dělat těch zdí, těch brán, těch jako to oblečení, to, ty všechny ty věci, které od toho dělují. A takže oblečení si bereš tak nějak z ohledu? Jo, ale z ohledu těm lidem, že by to nedali, že by to prostě jako... No, jak kdo právě? Ono třeba z toho to dá, jeden to nedá, ten to nahlásí a pak je z toho jakože... Já jako vím o lidech, co třeba mají papíry na hlavu díky tomu, že se jednou za 3 roky projdou nahý po staromáku, bo něco odvezou na měsíc a pak mají z toho důchod tady. To jakože. A to ty nemáš? Nemám, jakože to je právě ta karma, že bych si bral něco co od někoho a nedávám mu zpátky, takže bych nechtěl. No, takhle. A takže ty šaty, které ty tak někde najdeš... To, co máš na sobě, nebo ti to někdo dá? Tohle to zrovna to mi dali duhoví lidé CZ, jakože mi to vyrobili, že miluju duchu a tak, no. Mm-hmm. A jinak teda všechno, co vykontím, no. Přes 10 let, možná 20, jakože jsem měl všechno made in kotek, popelnice, jako. Ty jsi mi říkal, že jsi nějakou dobu, nebo dlouhou dobu žil úplně bez peněz, že jsi nechtěl používat peníze. Jo. Jak to ti vydrželo, jak to fungovalo? Ale to mělo... Jakoby 5letý nějaký cykly, jsem až teďka to můžu vidět takhle. Prvních 5 let prostě jsem peníze nepoužiju, nikdy na to nešáhnu, to je prostě zlo, kvůli tomu jsou všechny války, všechno zlo na světě. Takže jsem třeba našel kalhoty, tam bylo 20 euro, tak jsem si říkal, ne, ďábel mě zkouší, musím být silný, tak jsem to vyhodil zpátky a tak. A pak jsem po těch 5 letech jsem si řekl, to je ale moc dogmatický, protože když jedu stopem, tak oni ten benzín stejně zaplatí a tak. No a potřeboval jsem si, já jsem se hodně zabýval třeba písničkama z Rainbow a tak, tak jsem si potřeboval natisknout nějaký texty, nakopírovat. Tak si říkám, ty vado, já bych to nemusel furt opisovat, když tamhle kopírka za 1 euro mi dají 10 kopií a já vím, že když tamhle přelizám ten plot, tak tam vždycky leží ty 2 eura, protože to nikomu vypadlo, když tam přelizá před mnou. Tak jsem si je vzal, použil jsem to a když jsem je našel, tak jsem je tam vrátil s tím, že jsem měl klidný pocit. No a pak už jsem udělal ještě další ústupek, ještě další a teď už se cítím víc jako
běžné jako, no. Takže občas nějaký peníze teda použiješ. Jo, ale já to mám asi trochu tak, že já mám všechny planety ve vzduchu, takže já s tou hmotou prostě nemám moc společného a mě tady ten svět nebude nikdy jako nějak vlastní, jako, že bych se zabýval tím, kolik co stojí a kolik mám a tak, mě by to jako vyčerpalo asi. No. Jasně. Míra je vodnář, že jo? Jo, no. 30. ledna. Jo. No a to vodnářství, taková ta svoboda, ten vzduch. Jako možná mě hodně ovlivnilo to, že jsem si tenkrát odteď četl ty knížky astrologické a jako co jako je mým vlastně posláním a tak mi to hodně dalo. No. A co ti vyšlo, že je tvým posláním? Jakoby našel jsem se v tom vodnáři, no, prostě osvobozovat sebe a ostatní a hledat ty hranice a zároveň prožívat ty city. Já bych hrozně rád třeba něco dělal, chodil do práce nebo něco, ale když mi přijde, že moc nemá smysl nic dalšího dělat, protože už tu všechno je, tak jako co dalšího budeš dělat? Když... Naopak je toho nadbytek totiž, to je to. Možná, že bys to odebíral. Teď já to odebírám si úplně. Ale ještě víc, jako to odebírá. No a co s tím budu dělat? Že? Já jakože lidi, co mají barák, tak taky nejnafukovací, mají nějaké limit, co tam můžu dát. A teď já, který bydlím venku, tak jako už vůbec si nemůžu nic dovolit mít něco navíc. Jako. Naopak mám všechno tak, abych to mohl v noci pod mě nahmatat a jako měl potom přehled. Víc věcí jakože spíš ke škodě. No. Hele, a kdy teda začalo bydlení venku? To mi bylo asi 21 a šel jsem poprvé žít ven. A hele, to je zajímavý. Babička mi dala tenkrát Bibli a já jsem to nikdy nechtěl číst a tohle, ale jenom jsem to jednou otevřel a tam zrovna na té stránce tam bylo buďte jako ptactvo nebeské, který se nezabývá, co se oblíkne, kde se nají, ale ať je spravedlivý. A jsem si řekl, že to může být dobrý experiment, to vyzkoušet, jako, že se to funguje. Tak jsem se vzal pas a spacák, no a šel jsem prostě, co mě potká. No, tak nějak jsem se snažil nedělat tu špatnou karmu a nikomu neubližovat, nikomu nic nebrát. A i jsem udělal takovou jakoby smlouvu s tou karmou nebo s Bohem, že prostě já neublížím přírodě a ona neublíží mě. A proto nebudu potřebovat si nikdy platit zdravotní pojištění, nikdy nebudu potřebovat doktora a nikdy nebudu jako nemocnej. A i jsem chtěl zkusit, jestli jde zastavit třeba umírat, že prostě budu tak dobře, že nikdy nebudu muset umřít. Jak to vypadá s tím letím? To zatím jako je ve hvězdách, ale už párkrát jsem si říkal, ty vado, už umírám, a pak jsem to se prošel, říkám, ty já jsem zase tady, ty vado. No ne, protože právě, jak i z knihy vyplývá a z rozhovoru s Mírou, Míra často zkoumá ty hraniční věci, které teoreticky by člověka už třeba mohly zabít, například ten mráz, protože pokud vím, tak ty si říkal, že jsi se k tomu dostal, takže jsi byl připravený zemřít v té zimě. Že jako prostě... mě to nějak nezajímalo, ta smrt. Jako mě i trošku zajímalo, co je zatím, už od dětství. Takže že si to konečně dozvím, tak mě jako, jsem byl i rád. No, jako, že, tak se to mám třeba už dozvědět a jako, jestli to přišlo, tak se nebudu bránit a tak. No a zkoumal jsem, co všechno jde přežít, protože hlavně mě vadilo, že v tom dětství mi říkají, tohle se musí, tohle se nesmí a tak. A já jsem se ptal, proč? No, protože se tak prostě dělá. No ale jako třeba se to tak nedělá, třeba to není potřeba, oni to dělají ty lidi jenom protože to neví, že to jde i jinak jako snadnějiš a míň ubližovat jak té přírodě, tak všem i lidem a zvířatům. No tak jsem prostě to samozřejmě chtěl vyzkoušet. No. No, takže si ulehl večer v mrazu? To bylo, když byly ty arktický mrazy, no, těch minus 24 bylo 3 týdny. No a já jsem měl na sobě jenom takový nějaký letní oblečení. A mě bylo jasné, že se to nedá přežít, a že jako, ale jako já jsem neměl jinou možnost, prostě jsem byl venku, tak jsem šel spát s tím, že jako už přišel čas a probudím se na onom světě. No, no a tak jsem šel spát a ráno jsem se zbudil a říkám, to není možný, to už jsem jinde, to ještě tady nejsem. To ne. Já jsem nechtěl věřit, že jsem fakt to přežil a když dáš tu jednu noc takovou, tak už pak už jasný, že dáš všechny, no už je to pak nuda. Jako. První to bylo ještě adrenalin. Takže doteď oheň. No, ale k tomu bohně můžu říct, že na tom nejtěžší je, což jako já jsem to ještě nikdy neřekl a ono by to nikoho nenapadlo, ale vzdát se ho, protože mě to hrozně bavilo dělat oheň. My jsme chodili s tátou do lesa dělat ohýnek a tak. Mě naučil rozdělat ohně nejdřív ty malé větvičky, ještě předtím to nějaký tu suchou trávu, pak ty větší a pak jsem to vypiloval tak, že na jednu sirku jsem udělal takový fajrák a všichni, když chtěli oheň, tak mě volali a to bylo to nejtěžší, se vzdát něco, v čem jsi dobrý, co tě fakt baví, a jakože, ale já jsem se to prostě vysvětlil, takže to dřevo
spálíš a pak je po něm a ty ostatní stromy kolem to nechtějí dechat a je to hodně netrpělivý ten oheň, co to vzít teďka. Ne? Jednou jsem měl stopem ze Španělska do Francie a měl vesmi kamionák. A on byl hrozně chytrej a povídal mi úplně, povídali jsme si celou dobu, protože on, když stopneš kamion, tak je to hrozně výhodný. On jede pomalu, on jede těch 80 nebo 90, ale jede stovky kilometrů, takže máš jistý, že mu tě veze pár dní, ale dostaneš se, kam potřebuješ de facto. No a oni tě berou rádi kvůli tomu, že jsou tam celý den sami v té kabině, takže si i popovídají a tak. Já se taky snažím nějak obohatit o to, co vím, ale tady ten byl tak chytrej. A on byl nějaký fyzik a on mi právě povídal, že když to dřevo nespálíš, tak ono tleje a tu samou energii, kterou ty z něj dostaneš během pár minut, tak ona z něj odchází prostě během několika let. Mm-hmm. Takže de facto v tom lese je teplejš než mimo les, ne? Když jsou skály nebo beton. A díky tomu tlení tady tomu. No. A zároveň tam můžou bydlet ty broučkové a je to jakoby podle mě dobrý nechat ty větvy padat a nechat to tam. No. Takže to je naše netrpělivost, že jakože nepočkáme na jaro a musíme to pálit a takhle. Dělat dříví na zimu nebo platit za elektriku a tak jako. Když to jde, ale právě, že to je tumo a to jsou tady ty vnitřní síly, ty siddhy, které si můžeš kultivovat a které ti pomůžou potom zvládat ty nemoci, když ne jako být věčnej, tak aspoň projít tu smrt líp, ale ty lidi si právě zatopěj, rozsvítěj světlo a všechno to ztrácej a jakože jsou lenivý u toho a potom jako mají co mají, no, jakože. Takže ty chceš říct, že jsi nebyl nemocen celou tu dobu? To ne, to nebyl jsem, ale já to mám i ve všech horoskopech, že budu zdravý celý život. To je zrovna... Tak už je to v horoskopech. Tak to už by bylo blbý, kdybys to pokazil. To není na mě, ale jako párkrát se mi stalo, že jsem si šel třeba na 3 dny lehnout, no, že jsem byl takový jako, nepotřeboval jsem nikdy tohle. No. Jako někdo chodí doktorovi a tak. A co piješ? Jako, hele, můj ideál je být prostě na té práně, viď? Pak je nějaký podstupeň a to je pít vodu a jíst třeba jabka nebo to, co roste na stromech, no. No a pak ještě jsou takový podstupně a to jsou takový limonády, džusy a sladký pití a tak. Jo. Tak tohle to je docela moje to. Ale já jsem s tím experimentoval. Mně přišlo, že prostě že najdu nějaký univerzální nápoj, na kterým se dá přežít prostě, třeba x let a budu mít vystaráno, protože si vždycky jenom najdu seženu ten nápoj a budu vědět, kolik se mám dát a tak. No a takhle jsem třeba ve Španělsku po festivalech jsem nazbíral hrozně moc fanty nebo nějakého pití a pak jsem zkoušel, jak dlouho se na tom dá přežít a tak. A co ti vyšlo? No furt se živej. Jako jo, ale týden ti to jde a pak už ten stav není moc pohoda. Ono tak, jak je tam ten cukr, tak se potom chvěješ nebo tak. Ale denně jsem do sebe naklopil 5 litrů fanty a nepotřeboval jsem nic. A po týdnu jsem si říkal, ty vole, já vůbec nechodím na záchod, já jenom čurám, ty vole, já vůbec nic mi nechybí. Jsem jakože to, no. Ale zase úplně ta fanta teda říkáš není teda. Ale víš, proč jsem si vybral, protože v Španělsku to je takový univerzální nápoj, který se válí všude, který se žene všude. No. A ty jsi v tom Španělsku trávil vlastně 5 let? Jo, 5 let jsem byl v Granadě, no. A samo mě to tam zavolalo a sám jsem prostě se tam našel a byl jsem tam a myslel jsem, že už to nikdy neopustím. Já jsem přišel do Španělska a roztrhal jsem pás, řík jsem se do noha a ne, už jenom já a příroda a už se nikdy nevrátím a měl jsem to tak jako, jestli tak někam možná dál do Jižní Ameriky nebo tak, jako to byl můj sen založit komunitu v Jižní Americe, jako v Amazonii a žít tam podle těch všech fakt s tou přírodou, jak je to potřeba a tak a dodržovat ty pravidla a zákony, které jsou fakt potřeba, ne, které si lidi vymysleli z nějakých důvodů a tak. Nakonec jsem neodjel plachetnicí do Mexika, jak jsem chtěl, no. Asi na to nebyl čas. Ale mám kamarády, co to dali, no, co stopili plachetnici přes Atlantik, z Karibik a do Jižní Ameriky. A říkali, že to je magic time, jako že jsi uprostřed oceánu, kde vidíš jenom prostě hvězdy a to je bezčasový prostě takový prostor. Tobě říká něco jméno Nanao Sakaki? Myslím, že ne. Nanao Sakaki je takový jako japonský míra ahimsa. To je muž, který se domnívá muž je po smrti teďka, že asi. Jak ví to někdo? Je, že jo. A Nanao Sakaki psal básně a on jezdil po světě pouze stopem. Oblečení si bral pouze z nějakých těch kontíků, jako kde se dalo vzít to oblečení. Žil tak jako střídmě, psal nádherný básně. On má nádhernou básně o toaletním papíru, o nesmyslnosti toaletního papíru.
A ta báseň je dlouhá, já jsem ji tehdy přečetl v Českém rozhlase, kde jsem byl hostem a říkal jsem, můžu vám říct básničku tady o ní. Tak nám ji řekněte, teď já jsem přečetl několika stránkovou báseň o tom, jak je to nádherný vytřít si zadek tím obláskem u vody, nebo vypláchnout, nebo lopuch, nebo nějaký peří z nějaký housátek a teď si tam ten nanosak, jaký pořád rozplývá, čím vším si vytřel zadek a jaký to bylo. A jak ty tuny toho toaletního papíru se na něj valí jako hrůza, jako děs, jako úplně nesmysl, jak on vidí ty stromy a to všechno, jenom proto, aby si lidi mohli vytírat zadek. Nádherná báseň, skvělej chlap, Nanao Sakaki. Teď jsem si uvědomil, jak si spolu povídáme, jak k sobě máte blízko, protože on jezdil stopem i loděma. On třeba odjel na nějaký ostrov, kde třeba žil nějakou půl roku, tam třeba zůstal, a pak zase nějakou lodí putoval dál. Tak takovýhle chlápek tady existoval, kamarádil se s Beatníkama, s Ginsbergem a s takovýma lidma. A psal nádherný básně, opravdu jako překrásný. Takže to je jen takový tip pro tebe, že vím, že čteš, že jo, jako to, se tím zabýváš, tak to je takový tvůj předchůdce japonský. Byl i tady, že jo, byl v Praze, mám od něj podepsanou knihu. Ale tu mi někdo jako zprostředkoval, já jsem se s ním nesetkal. Oni mi to jenom přinesli. Nanao Sakaki. Jsou takovýhle divoši lidi, kteří volně jdou. A ty vlastně 5 let jsi byl v Granadě. Dá se něco z toho říct takového jako takovou esenci té Granady, toho Španělska? Jak jsi říkal, že jsi nechtěl odejít, že jsi tam chtěl zůstat. Co je ta esence toho, té země? Jako Granady nebo Španělska? Toho, co ty si tam zažíval. Ale já jsem bydlel na Spotě v Praze a pak jsme se nepohodli a nějak jsem odešel a tam jezdili traveleři a oni mi právě říkali, hele, když máš rád Rainbow, proč nejdeš do Benefici a tam je Rainbow celý rok, tak už jsem si to tak nějak cítil, že mě to tam volá, že mi to přijde zajímavý prozkoumat, tu komunitu. Tam je 500 lidí v Sierra Nevada, v údolí a celoročně takhle, každý rok se tam narodí 5 nových dětí, ty děti mluví 5-10 jazyky, protože tam jsou další traveleři. No a měl jsem jednu kamarádku právě a ona potom teď se vrátila, Angličanka, tak mi o tom furt povídala, nakonec mi dala jako dárek tričko s Grenadou, no tak to bylo další jako volání a pak už jsem, když ten spot skončil, tak jsem odjel a jel jsem rovnou tam, no. A tam už jsem, a hlavně ono je to takový město, jakoby, nebo dneska už se to možná mění, ale bylo to takový město jako ve festival, všude hrála hudba, všude barvy a lidi prodávali artesánium na ulici. A ty jsi tam chodil nahej, ty jsi říkal, že jsi sundal věci s flíksa. Ale to bylo vlastně, no, jakože pak jsem si vzal něco, protože jsem viděl, že oni by to nedali, oni jsou tam na jednu stranu jako hodně věřící, ale mám kamaráda, který tam žije nahej, Olmo. A já jsem, jakože, já jsem byl potom v tom Beneficiu, tam jsem byl nahej, tam žijou jako lidi nahej, to je Rainbow komunita, zároveň jako nudistické místo, takže tam to jde. No a je to tam hodně... Je to by nejchudší město z Andalusie a Andalusie je nejchudší kraj Španělska, takže tam je to jakoby víc lidský, no, zase na druhou stranu. Každý tam hraje flamenko, jsou tam hlavně ty jeskyně, kde to flamenko vzniklo, v Sacramonte, kde jsem bydlel. No, tak. A je to tam tak člověče nějak zvláštně spirituálně propojený, protože mě vysvětlovali lidi, že jsou nějaký meridiány a že tam se zrovna kříží nějaký meridian a proto tam chodí sami takovýhle alternativci a spirituálně zaměřený lidi to tam přitáhne a jsou tam a my jsme se tam fakt potkávali lidi, že jsme až nevěřili, jakože nějaký Japonci, Američani nebo takhle, žili jsme všichni pohromadě, ale byli jsme na stejné vlně úplně, ale v jiný města třeba Almeria nebo Malaga to vůbec takového nemá nic. Mm-hmm. To je fakt jenom special v té Grenadě, no, jakože tohleto. A tam si začal hrát na kytaru? Nebo to, už jsem hrál asi od 10 let v dětství. Tam jsem začal hrát na džembe, na bubny a začal jsem žonglovat a tak různě. Žonglovat? Jo, s pojkama točit a fakt. Tam jsem se to naučil, protože tam jsem byl tak nějak zvlášť rozpoložený a tam na to byl klid a šlo mi to lehce se to naučit. A jazyky? Jazyky mě bavily, no, už jako od mala, takže tam jsem si naučil pořádně španělsky a i ostatní jazyky, protože tam vždycky Beneficio to bylo jakože international a tam furt by lidi jezdili z dalších a dalších míst a mě to bavilo se s nima bavit. A já jsem dostal takový dům od Maďarů, oni když pak odjížděli, tak to neměli komu dát, tak to dali mě, že jsem byl jejich kamarád a nechtělo se jim to bourat. No a já jsem tam bylo nějaký nádobí a tak a každý ráno jsem se probudil a kolem byly stany lidí z různých jako států a chtěli třeba začít něco vařit a tak, tak jsem jim dával dispozici to nádobí a oni mi pak
zvali na to jídlo, tak jsem jim chtěl udělat radost, tak jsem chtěl popřát dobrou chuť v jejich rodným jazyce nebo tak. Tak takhle jsem se začal učit ty jazyky, že jsem to pak znal. Dokud jsem to znal ve 20 jazycích, dobrou chuť a ahoj, děkuju, tak jsem si to pamatoval všechno, ale přes 20 už jsem si to plet, tak jsem si to chtěl psát. A pak jsem to dostal jako 50 k 60 jazyků. Takových 8 nejčastějších frází, jaký se znamení a tak. A to jsou který teda? Jak se jmenuješ? Ahoj, mluvíš tím jazykem nebo česky? Já se jmenuju, jsem Čech, děkuju, jaký se znamení a naschledanou. Jaký se znamení? No, protože, ale to zašlo tak, že oni mi to často nerozuměli, tak jsem se to chtěl, jako, chtěl jsem si být jistý, že mi budou rozumět, když jsem se ptal. Protože já tam mám takovou vlastnost, že si nepamatuju jména, ale jako nadlouho si pamatuju znamení. Mm-hmm. Já říkám, jo, ty jsi ten bodnář z Venuši v Blížencích, jo, vím, jsme se zbavili. Tak mám to, jestli to podstatné, no. No jo, tak já jsem si udělal takový, jakože, takovou tabulku v hlavě a podle toho se tam toho člověka zařadím a tam ho tak nějak mám a je mi takový jednodušší, no, asi takhle. Takže stříkání. To bylo taky podobně jako vzdát se toho ohně? Vzdát se toho stříkání? To bylo silnější. Jo. No, jako to, no, vzdát se toho úplně jako spíš oddálit to, nebo tak nějak, no. 3 roky. A jaký to bylo po 3 letech vystříknout? Mě říkal jeden kamarád, že jak dlouho nestříkal, tak potom říkal, to bylo tak strašně namáhavý. Mě to úplně vyčerpalo, on říkal, jo, po té dlouhé době. Takovýho půstu, který si jako nařídil. A kolik on měl? Nevím, 5 roku. Takže po 3 letech to šlo dobře, jsem pochopil. No, spíš takový zklamání, že jsem to nedal, ne? Že to skončilo jako. Jo, ty jsi chtěl Já jsem to chtěl všechno zastavit, jak to jídlo, tak všechno, všechny funkce, co jsou potřeba, tak jako... Přijde ti k smíchu, ale ty jsi měl prostě asi... Ne, to není k smíchu. Jo, to není k smíchu ve smyslu, že bych se tomu vysmíval. Je to smích jaksi uvolňující, protože mě se to líbí. Mně se líbí tohleto... Každý člověk, když je třeba dítětem, tak má takový žot. Kolik přejde kostek se zadrženým dechem, nebo kam až dojde. Každý trénuje nějaký takový, nebo zavřený oči. Jo? Zavře se oči a teď se jako jde, než do něčeho narazím. Každý člověk má tendenci trénovat nějaké omezení, nebo každý možná ne, ale takový ti experimentátoři rození to zkoušej. A mně se to líbí, že tobě to vydrží, že prostě to zkoušíš. Hele, já jsem takový člověk, který zkoušel nejíst třeba 30 dnů, dělal jsem v zimě, jako plavat v řece v zimě a tak dále. Mně to je blízký, že ty věci zkouším na sobě, jo? Že to musím vyzkoušet. Jako já 3 roky jsem nepil alkohol, nejedl jsem maso, protože jsem to chtěl vyzkoušet, jaký to je ten zážitek. Jo? A pak prostě podle toho, co mi to přináší, nepřináší, pokračuju dál zase v tom životě, protože u něčeho se trvám, u něčeho nesetrvám. A tak mi to je velmi blízký, tohleto experimentování, a velmi obdivuju tvůj jakoby rozsah tvého experimentu a to, jak se nezastavíš ani před životními funkcemi, prostě to je... To je slunce ve vodnáři v čistém domě, no. To je osvobození v každodenním životě a mě to je tak nějak blízký to hledat, tohleto. Ale když jsi to zmínil v té knížce, tak jako jedna z nejhustějších věcí bylo ty 3 týdny sám v té jeskyni v tom San Pedru. Mm-hmm. To bylo fakt jako, že já jsem to prostě prolejzal, když jsem věděl o těch různých komunitách, tak jsem z Beneficia šel do Nerchy, pak do Santa Fe, pak to San Pedro jsem taky chtěl vidět. No a teď jsem tam lezl po těch skalách a teď jsem objevil jeskyni a oni tam, ty, co tam žili leta, tak oni nevěděli vůbec, ona byla tak skrytá a byla docela velká, tak jsem si říkal, tak se zvědám madraci a budu sem chodit spát, tak jsem tam byl. No a teď mi tam nešlo být tak dobře, že jsem si říkal, a co kdybych nešel vůbec dolů. A už ten den končil, tak si říkám, tak sice bych měl, ale tak zkusím to, jaký to je. No a takhle jsem tam začal prostě bejt a teď jsem si říkal, tak schválně zkusím, co přijde prostě, jak dlouho tady budu a jak to bude vypadat. Protože ono právě mi se nejvíc líbilo na tom dětství, nelíbilo, že oni ti říkají, tohle nesmíš, tamto nesmíš a tady to, ale oni to sami neví, ono se to říká a nikdo to nemá vyzkoušený, jakože co fakt bude. Málo kdo ti fakt říká z vlastní zkušenosti, oni mají spíš strach o to dítě a říkají ti věci jako, omezují tě kolikrát bezdůvodně. Ano. A to myslím, tak já se nechám omezovat, když to má nějaký racionální jako smysl. No.
No tak jsem si říkal, co se bude dít. A bylo to zajímavé, tak jsem ten jeden den vůbec nešel dolů, tak si říkám, tak zkusím druhý den jsem taky nešel dolů a furt jsem tam byl. A začal jsem se nějak vylazovat na ten prostor prostě a vždycky tak na hočku přišla depka. Fakt úplně takový těžký stav a úplně prostě bezvýznamný život a všechno. A pak to odeznělo, já jsem to pozoroval a zkoušel jsem, co se dá vydržet, jakože když už by to nešlo, tak asi bych šel dolů, ale dalo se to prodejchat, projít tím a pak se rozprostřela prostě takový blaho, že mě úplně napadalo, jo, nikomu není tak dobře, jako mě teď a nikdo se, prostě tohle nesmí nikdy skončit a takovýhle věci. No a každý den to bylo stejný a vždycky, když nějak před tím záporem přišla na hočku ta depka a pak zase to přišlo až do rána, úplně říkám, no ale ono se to zesilovalo, jak to blaho, tak ta depka. A po těch třech týdnech jsem si říkal, ty vado, jestli jsem ještě zůstal normální, jestli jsem nějaký to, tak jsem začal mít takový obavy a nakonec, a ty už byly třeba ten poslední týden a nakonec byly ty obavy, tak silně říkám, hele, radši už jdu dolů a možná už stačilo, příští experiment zase budu pokračovat. No a šel jsem dolů do toho San Pedra a jsem se bavil s těma lidma a nestačilo mi to najednou. Říkám, ty, já potřebuji nějaký davy lidí úplně pořádně, tady těch pár jenom, co mi něco řeknu. No a zrovna se blížil Silvestr, tak si říkám, tak pojedu stopem, jsem ještě nebyl v Paříži, tak pojedu do Paříže a zkusím jít do centra Paříže na Silvestra. No a bylo tak, akorát jsem to stihnul, za týden jsem tam byl a tak jsem si našel prostě, jak vypadá centrum, tak aby mě odešel Lize, tak jsem šel tam. No a po Arc de Triomphe, když už byl jakože ten Silvestr, no a tam byly ty davy lidí a pak se tím, jo, tak dal jsem tu jeskyni, jakože, až tam jsem to pro tomu došel. Tak to bylo ale docela poznání, protože třeba člověk nepotřebuje daleko tolik věcí, který používá, který si myslí, že potřebuje a zbytečně je živý, zbytečně jakože za to utrácí a udržuje v chodu nějaký monstrum, z kterého potřebuje jenom pár částí třeba. To pro mě bylo tady to jako... A v té jeskyni co bylo za stravu? Nic? Nebo ale já jsem chodil takhle úplně horem přes ten kopec a tam bylo město Las Negras a to v noci spalo tam, to bylo malý městečko, jakože taková vesnička, tam byly restaurace a oni vyhazovali nějaký pytle, ale fakt hromadu pečiva a tak. Tak jsem tam šel jednou třeba za týden pro nějaký to jídlo, to jsem si tam nanosil, ale stejně jsem tam jako rozházel kolem té jeskyně s tím, že to budou jíst všichni ptáci a všichni broučkové a to bral jsem si z toho s nimi. Jako no. Takže to jsem si tam nanosil ještě spíš předtím, no, před těmi třema týdnama. A voda? Nápoje, nebo to byly ty limonády zase? Jo, tam totiž je takový v San Pedru taková nějaká zázračná studánka. Tak jsem si tam chodil v noci proto, jenomže já to moc nevypiju. Stačil jeden kanister zase na týden. Takhle no. Ale fakt bylo jako, že tam to jsem, o čem jsem dětství snil, tak tam jsem si konečně to Španělsku mohl jako dovolit, prostě jaký to je jít prostě po pláži a nezastavit a jít 3 měsíce v kuse. Nebo být sám prostě 3 týdny a zkoumat tady ty věci, no, jakože dětstvím to nebylo umožněné a oni ty lidi žijou ten život a oni to se nedozví a jim to nechybí, to mě překvapuje tady to. Tak třeba mají jiný naplnění, no, třeba miluju svoji práci. A třeba po dnešku se víc lidí rozběhne do krajiny nahý. Třeba to uviděj, uslyšej, inspiraci chytnou. Vydržel jsem bolest zubů, týden jsem pil svou moč. To souvisí s tou bolestí zubů? Ne. No a co to je bolest zubů, kterou si vydržel? Ale to mi lidi říkali, no ty si žiješ, ale počkej, až ti chytí zuby a tak. A já jsem viděl, jako, že to už mám za sebou. Ve 20 mě chytly zuby a já jsem prostě zkusil to vydržet. Já se teda nakous téma. Ale prostě jsem si říkal, neustupím tomu. A prostě vždycky se to v nějakých cyklech asi 3x denně vrátilo. A nejsilnější to bylo nějak na večer, zase jak ta depka byla vždycky hodinu, tak teď bylo tohle. No já jsem prostě si stoupnul a čekal jsem, až to přejde. No a pak jsem normálně, jednou si řekl, už to prostě něco s tím udělám, tak jsem si, už to asi začnu najíždět, tak jsem čekal, až to prostě přijde úplně. No a teď z toho byl takový stav, že furt to bylo víc a víc to bolelo a pak najednou už to bylo tak silný, že se tomu nedalo ani zastavit nic a úplně mě to pohltilo jakoby hlavu a já jsem přestal vnímat všechno, země lil úplně pot, já jsem spadnul asi po 4 hodině dozadu a normálně jsem se dostal pocitama někam do dětství nebo spíš až někam do minulého života a prožil jsem nějakou obrovskou křivdu, před kterou jsem celoživotně utíkal a najednou až do dna jsem to prožil. A
pak najednou jsem padnul na tu postavu, co byla za mnou, ale najednou jsem viděl, že už je to jednou provždy pryč a už mi nikdy pak nebylo ze zuby. Nikdy? Od těch 20. Ale jakože nechal jsem si to možná prožrat až úplně do kořene, úplně do dna. Co to bylo za křivdu? Nevím, spíš asi jsem možná někomu něco udělal v minulém životě a proto jsem si tady prožil nějakou křivdu dětství. To bylo jakože abstraktní, prostě něco úplně z prenatálního času. Jakože. Jo takhle, takže tam nebyla nějaká konkrétní situace, ale prostě ten pocit toho. Pocit té křivdy, který se pak různě vynořoval při různých životních situacích, kdy jsem něco v dětství mi někdo něco udělal nebo tak asi. No ale já jsem měl za to, že když někdo si vezme prášek proti nebo takhle. Takže tím přijdu právě o tu možnost se podívat do očí tomu, co mi tu bolest způsobuje a takhle. No. A že tím práškem a tím doktorem zase budeš jenom utíkat a utíkat a bude se to opakovat, ale že jednou tě to stejně dožene všechno. Hmm. Takže jsi tomu šel naproti. Jo, jo. Nebo spíš jsem přestal předtím utíkat. Hmm. Týden jsem pil svou moč. Ale o urinoterapii už jsem viděl, já jsem bydlel v ášramu ve Žďárci u Skuče někdy ve 20 a tam už byly potom knížky a byly kurzy a já jsem potom věděl, ale nikdy mě to nechytlo tak, že bych to udělal, protože já mám hodně dobrou paměť, já si pamatuju do 2,5 let všechno. Jo. A vím, že jsem tenkrát byl zved nočník a chtěl jsem se napít a fuj, to bylo tak hořký, že od té doby jsem to nikdy neudělal. Tak, ale pak jsem si říkal, ty vole, třeba jednou mě to zavolá a pak víc a víc kámošů to říkal, jo, já jsem pil týden, já jsem pil měsíc, mě to chytlo a najednou mě to pustilo. No tak nějak to bylo tak blízko a říkám si, a co chtěl kdyby zkoušet, tak jsem to vyzkoušel a týden jsem to pil, no a pak mě to najednou pustilo. No tak ty si zkoušel ale, pít. No. Jako, jestli s tím máte někdo zkušenosti, tak ono, fakt je to zajímavý, ono se říká, že to je jakoby placebo efekt a tak, ale normálně, jestli to je nějaká chemie v tom, anebo to je jenom ta psychologie, ale najednou se člověk cítí prostě nesmrtelný, nic se mu nemůže stát a prostě jak zvládne tohleto, podívat se tomu jakože tak blízko do očí, že najednou... Tak blízko do moči. A je to tvoje, víš co, jakože nemusíš se bát sebe a vlastně i jakoby sebe víc poznáš, je to fakt zajímavý to. No, teď mě napadlo, že tady to je, já tady piju moč, že jo, a maskuju to tady citronama. Musím vám vysvětlit. Kdyby se spustil, tak bys to měl takhle být. Já jsem pil svoji moč, já to znám, jak to je. Vysvětlím vám, proč nenalejvám Mírovi. On nechtěl. Předem mi řekl, že nechce nic pít, že ho to nechce být rozptilovaný těma věmama, tak abyste mě neobvinili z nějaký, že jsem neslušnej nebo že jsem lakomej, tak to máme jak dohodnutý. Že? Já jsem mu říkal, nebude ti vadit, když tam budu mít vodu? On mi říkal, můžeš tam mít kuře. Ani to by tě nerozhodilo. Já to znám z toho močí, tam je to, víš co, kdo není srovnaný sám se sebou, nemůže se napít svojí moči. To je moje zkušenost. Ty lidi to nedovedou, mají pocit, to je hnusný a smradlavý a já nevím jaký. A jako by mluvili o sobě, že jo. Protože právě to seš ty, že jo. To je ta esence. Ale záleží na tom, co jíte, co pijete. Jo? Záleží, jestli kouříte, pijete alkohol, ostrý jídla, jaký to je. A hlavně, jestli taky berete léky. A když někdo bere léky, tak ta moč je už smradlavá docela solidně, jako jo. Takže ono potom se to pije blbě, jako to je jasný. No a ono tě to hlavně jakoby vyrovná taky, co jíš, protože najednou začneš mít potřebu úplně jiných věcí a přestaneš tolik kořenit a najednou ti stačí úplně, prostě se to fakt vyrovná a je to tak nejlepší úplně prostě dokonalej prostě způsob, je to zadarmo hlavně. A je to jakože fakt jako taky, jaký to je, no. Jedna známá mi říkala, mě to naučilo změnit jídelníček. Já jsem vždycky viděla nějaký jídlo a říkala jsem si, chci tohle zítra pít. Já jsem tady dělal pořady, víš, o urinoterapii s paní doktorkou Partikovou, která byla takovým průkopnicí a tady o tom měla i přednášku a tak. A bavili jsme se a právě tam je výborný, jak to různě jako zneklidňuje publikum. Ona vždycky, já si dám ráno ten decánek pěkně a říkala, a když děti mají třeba rýmu, já jim dělám mrože, teď všichni, co je to mrož, no namočím prostě do takový tamponky, do té moči jejich a to jim strčím také do nosu, oni jsou jako mroži a chodí s tím mrožem a je po rýmě, jo, takže
to je takový téma, který jsme tady, konec konců i tu pránu jsme probírali tady s některými pránisty nebo s lidmi, kteří buď nejedí vůbec nebo jedí velice malinko. A to je téma, který je takový zvláštně rozčilující a já to čím dál tím víc chápu, že on ten systém je úplně rozčílený z té vize, že by lidi nejedli, že? Panč to už by si nemohl ovládat vůbec. Oni by neměli strach o tu stravu, o to jídlo, o to živobytí, o ten život jako takovej. A proto je asi nejstrašnější věc pro ten ovládací systém představa, že by lidi dokázali jíst úplně malinko. Já třeba, protože to umění bigů, to umění nejedení, že, který je popsaný v těch starých knihách, tak to je tam popsáno. Oni to museli vždycky praktikovat, když už to tak pradávno popsali. A prostě jídla ubývá, zjemňuje se, jí se ho méně a méně. Pak je fáze, kdy se jenom pije, kdy se už jenom pije tekutina nebo voda a ve třetí fázi už se ani nejí, ani nepije, jako toho umění bigu, teda umění nejedení. A je patrně, je jasný, že existuje ten případ toho Inda, kterého zkoumali v nemocnici. Jani Prahlad Mataji. A on se jmenoval Prahlad, že jo, Jani. Opravdu Prahlad bylo jméno člověka, který nejedl od svých 8 let, říkal, že naposledy jedl v 8 letech, že dostal nějaký božský pokrm a od té doby nepotřeboval to fyzické jídlo, tak jak ho známe, pojídat. A on se nechal 14 dní zkoumat v nemocnici v Indii a v tom dokumentu, který existuje, mluví ten lékař jeho, že jo, který ho tam pozoroval. Já myslím, že tam byl rok a půl a dokonce dvakrát v nemocnici. No to pozorování ale bylo 14 dní, o kterým vím. Kdy on byl pod kamerama, já myslím, co by tam dala rok a půl. No, protože oni to furt nechtěli věřit. Že by jim tam chtěl, tak to možná bylo potom. Jsou dva dokumenty, kterých je, no, takhle. No, ale tak on tam hlavní, co řekl po těch 14 dnech ten doktor. Protože Prahlad byl pod kamerama 24 hodin denně. Seděl si tam pěkně, tak jako Míra tady. A on seděl líp, on měl tu nohu úplně. No, on seděl nádherně, on se pohyboval úplně zlá. Jemu bylo asi 80, 78. On nedávno umřel. V době, kdy to točili. A on se tam pohybuje pružně jako kočka, nádherně se hejbe. A oni mu změřili magnetickou rezonancí orgány v těle a vyšly jim orgány 21-letého člověka, že má stav těch vnitřních orgánů. A nejvíc je fascinovalo, že on měl vnitřní oběh moči. To znamená, jemu se naplňoval močový měchýř tou močí, a pak se ta moč zase vstřebala do těla. On nevylučoval, on nečůral, nechodil na záchod, nic. On měl nějaký. A to tam ty doktoři pozorovali, že jo, ten lékař to tam popisuje, že z toho byli úžaslí. A ten lékař tam říká, to je vzkaz vám, západním lékařům, že my jsme tomu taky nevěřili. Ten doktor tam říká, já to považoval za blbost, jako, ale po 14 dnech mohu konstatovat, pan Prahlad nepozřel soustičko jídla, nevypil doušek vody, nevyloučil nic ze svého těla, běhá na nějaký vnitřní okruh a jeho orgány jsou jako 20-letého člověka. Tak taková byla zpráva tehdy. Nevím, jestli ty víš ještě o dalším zkoumání. Tak... No vím, že oni to furt nechtěli uznat, no, že řekli, no sice jo, ale tam nebyl nějaký oficiální náš lékař nebo něco, že furt hledají důvod, jako, že proč to nepřijmout. No. No, tak je to takový rozčilující. Ale to by se teda nepodařilo se přehoupnout. To ne, ale co mě právě překvapilo na tom vegetariánství, kolik vlny nenávisti to právě že vyvolalo. Jako je tohle, já jsem si říkal, jo, tak někdo to prostě dokázal, je dobré, já na to nemám, ale kolik lidí zašlo úplně nenávidět a vyhrožovat a takhle, jako, tak tohle to jsem fakt nečekal. No. Ale hodně jsem to prožíval, teď už mám jako, že srovnaný ty emoce s tímhle. Ale... No ona tam, víš se, ten problém je, tam se to motá okolo anorexie a ono to, ti, kteří na to útočí, tak obvinují tyhle ty lidi z nabádání k anorexii, jo, k sebepoškození. A oni ne, každý člověk, který se vydá cestou nejedení, dopadne úplně dobře. Že jo. Takže ono je to prostě složitý, je to složitý téma. Ale pár lidí si myslím, který znám i tady v Čechách, jsou lidi, kteří jedí tak malinko, že v podstatě samo o sobě je to nepředstavitelné. Ta jejich spotřeba takzvaných kalorií je úplně jako v rozporu a taky ty lidi vypadají hlavně výborně, že jo, ty, který, někteří jsou takový sešlejší už ty vegetariáni, ale tyhle ty, co já znám, to jsou ženský a ty jsou velmi teda svižný a moc jídlo nepoužívají, no. Máš pravdu, lidi to rozčiluje, no tak lidi rozčiluje podvědomě každý způsob vyvazování z toho systému.
To víš taky. Pan Míra, vole, chodí si po světě, dělá si, co chce, už si to dovedu představit, že jo. Jako... Tak to je výborný, vole, tadyhle příživka, vole, tady se hrabe v kont... To, co my vyhodíme, on žere, kdyby jsme to nevyhodili. Hlavně ještě, ať nám tady káže o nějaký svobodě chytrák, jako jo. Už to člověk slyší, že jo, ty výkřiky všech těch spravedlivých tlušťovků. Nekáže nikomu, to je experiment, který mě zajímal, tak jsem to udělal já a dávám tu dispozici jakoby lidstvu, to mám takový pocit. A jestli to někdo někoho nezajímá, tak to samozřejmě nikomu nevnucuju, ale mě to přišlo zajímavé, jakože prostě prozkoumat, co fakt jako člověk to tělo jako lidský fakt potřebuje a co jako jenom mýtus, že potřebuje. Tak jsem si to pro sebe vyzkoumal a teď jsem cítil, že je už nějaká etapa o tom napsat nebo to nějak schrnout. A co bys řekl, že je takový teda nezbytný pro tebe, pro tvůj život? Ale to, tomu jsme se ještě nedostali, ale to mě taky překvapilo, normálně samota mě dostala kolikrát. Že jak jsem byl prostě v té Šárce, tak přes tu zimu... V divoké Šárce, abyste chápali? Ale není to zrovna divoká, ona se dělí na 4 a má 10 kilometrů. A já a ty jsem tam... jsi v té nedivoký. V krotké Šárce bydlel divoký Míra. Protože víš, ale když řekneš divoká Šárka, ale lidi si představí McDonald's na Davidský. Nebo na Evropský, tak to fakt není to ne. Teda ten čas. Tak v hluboké Šárce. Jak jsi našel svoje hnízdo? Ale to bylo zajímavé. Jak jsem se vrátil z Grenady, tak jsem byl na Vokoři a chodil jsem pěšky do Prahy. Denně tam a zpátky. Tak 2-3 hoďky. A tak jsem měl už po cestě, vždycky jsem to prostě měl vychytaný, že jsem chodil nějak, pak jsem tu cestu ještě zkracoval, ještě měl to příměš a příměš. A pak jsem si udělal na, jako během té cesty nějaký odpočinkový místa. No a pak jsem právě objevil tu Šárku, že jsem chodil takhle a říkám, tyjo, tady je to dobrý, tady si jednou udělám nějaký to. Takže takhle jsem to objevil. No. Já už jsem začal označovat hnízdo, ten tvůj příbytek. Jak jsem mluvil o tom ptactvu nebeském, tak od této chvíle já to mám jako hnízdo. Jako je to v podstatě hnízdo. No. No. A je to i tím free, že to není nějak zavřený, znepřístupnění ostatním, že to je fakt hnízdo. No. Takže v tomto hnízdě jsi hnízdil 5 let? Taky jo, zase? Jo. I když mezi tím jsem byl půl roku v Anglii, 3x v Norsku a nakonec i v Thajsku. Ale... V Thajsku, ale pěšky ne. Ne, ale mám kámoše, co šli pěšky do Indie a zpátky. A ne, nakonec ne, no. Nakonec, protože, ale víš, proč tomu jsme se nedostali, ale já jsem si to prostě nastavil tak strašně striktně, že já nesmím nikdy použít peníze, nikdy nesmím udělat ekostopu, nikdy nesmím nic. A byl jsem s tím happy, říkal, a už tam bylo možná i trochu ego, že jsem víc než ty ostatní a tak. No a pak už postupně jsem si říkal, no jo, ale oni se mají, oni můžou letět, oni si můžou koupit a já zase musím čekat v tom křoví. Takže pak se to přehoplo takhle, ale furt jsem to dával. Ale pak jsem normálně se cítil, že se úplně sám sebe vězním, že já přece nemůžu, já jsem ten, kdo nemůže, jak by to vypadalo, když tak já něco tady hlásám a to. Tak jsem najednou měl potřebu všechno to rozbourat, co jsem udělal. Jsem schválně si šel do práce vydělat a schválně jsem si koupil letadlo někam a schválně jsem to všechno porušil, co jsem jako to. A pak teď už jsem free, teď to můžu a nemusím. Teď už jako mám možnost volby. Takrát jsem to měl hrozně striktně. No. Ale zase nevyčítám si to, protože kdybych to nedal tak striktně, tak bych nevěděl, kde jsou ty mantinely, proč jo a proč ne. A teď už jako vím, co si proč můžu dovolit a co jako není ještě tak špatný a co už je. No, no a ta Šárka? Hele, a jak jsem tam byl, tak všichni, no a co v zimě a takhle a to netopíš a tohle. A to vůbec není žádný problém v zimě netopit. To se prostě přikryješ víc, oblíkneš a je to úplně, čekáš na jaro, v pohodě. No, že čekáš na smrt. Čekáš na smrt a ona nepřijde. No. Ale víš, že to je zážitek jednoho takového ruského léčitele. On se rozhodl zemřít, že ten jeho život nemá žádný smysl. A on se rozhodl, že zemře tak, že na prudkém mrazu se bude polévat studenou vodou. A on si lehl na haté a polejval se tou vodou. No a prostě nezemřel a vyvinul výborný systém otužování. Protože on zjistil, že se uzdravuje, že mu to dělá dobře, tenhle zvláštní. Takže jsou to ty zvláštní momenty, že ten člověk to odevzdá, jde klidně umřít, připustí tu variantu, prostě nemá strach z té smrti a ku podivu jakási milost nebo síla přijde a vleje se do člověka a krásně pracuje, protože ta tvoje věta, to není vůbec těžký. Tam je zajímavý, co je těžký. Že je těžký přejít z té zimy do tepla. Jo, to je nejhorší. No. Jako to, že jo? Buď si říct, buď budu celou zimu venku, anebo budu v bytě, ale střídat to je tak vyčerpávající, že je to radši ne. Tyvo. Proto by mě ten kámoš tenkrát nechal u sebe přespat a říkal, hele, můžeš tady být dokonce zimy, jestli chceš. Ale jak jsem šel pak ven a to bylo tak, jakože ten 50 stupňový rozdíl vydechat, tak to jsem říkal, to zůstanu radši venku.
No a radši jsem se, a protože ono to je podle mě i dobrý, tak to mají všichni zvířata, všechny rostliny, prostě ta zima tě stlačí, pak to leto tě rostlo a ty si zvykneš na ten přírodní puls a na to, že se v zimě dřív stmívá, je delší noc a v letě zase kratší. A tak nějak se s tou přírodou sjednotíš, že to najednou ti jde přirozeně, samozřejmě, že nepřemýšlíš. Tak proto jsem chtěl být venku, no. Ale normálně mě dohnala přes jednu zimu už ta samota. Jakože na té zimě je nejhorší ta samota, ne ta zima, ale že to, jakože to je fakt hluboký a těžký a to zvládnout sám. Jakože pár zim jsem to dal, ale pak už jsem šel za tím kámošem tenkrát. No. A nějaký zvířata nechodili na návštěvou? Jo, furt senky, divoký prasata, zajíčky a to, co tam je, no. Přicházeli, jo? Jo, ale my už jsme se tak znali, jakože oni mají svoje trasy, ono se to zdá, že prostě ptáček lítá a tak, ale oni mají normálně maličký trasy a furt se pohybují na svým takovým nějakým kolečku a ty de facto taky, vždycky si obereš město takhle. A už jsme se tak nějak, prostě už jsem to cítil, hej, tam čekal, tam bude nějaká semka zase, jo, a ona se o mě věděla, takže se na chvilku sklidili a pohodě. Ale to nebylo ono, jako to, ta samota, to tu samotu nezrušilo, jo, setkání s těma tvorama. Jako mě bavilo, když za mnou lítali všechny možný ptáčkové a tak, no, od cíkorek a takhle, ale ne, potřeboval jsem jako nějaký lidi, no, jakože. No, nebo byla se nějaká ženská, kterou bys přitahoval svojí podivínskostí? Nebo nějaká, která by tě chtěla zachránit naopak? Ale mě se spíš báli všichni. Jo. Ale to je zajímavé, že všichni se třeba báli v noci do toho lesa a tak, a tam v noci nepotkáš nikoho. Tam se setmí. Projdou ještě poslední pejskaři a poslední běhači s čelovkou a pak do rána tam prostě můžeš skákat dřeva a tam nikoho nepotkáš. A lidi mají z toho hrůzu, ne? Co by se mi tam stalo v tom lese? Ale tam fakt, já jsem třeba bydlel i na kozích hřbetech, v té šárce a to, tam prostě nikoho nepotkáš. Jak se všichni bojej, tak se všichni nějak hlídej vzájemně, že tam nikdo nejde. A ty jsi jediný, kdo si tam může dělat de facto, co chce. A to jsou paradoxy, které jsem zjistil, ne? Jakože, a v tom Španělsku, ty se báli v něčeho ještě víc než Češi, takže to bylo úplně, tam to byl ještě větší jako kontrast a extrém tomu. Jasně, takže pro tebe ten noční svět žádný strach jako v tobě nevyvolává. No jako, spíš před západem slunce jsem pochopil, přicházejí ty deprese. Nebo... To byla ta jedna, když jsem v té jeskyni, no, vždycky, na hočku. A nebo i ty zuby si říkal, že přicházeli taková ta hodina nějaká. No, to jsou nějaké prostě interakce, které to tělo samo vyvolává ve stejných těch. Jako, A co jsi takhle vypozoroval, když takhle seš hodně volně v přírodě, tak přece určitě budeš pozorovat třeba měsíc nebo oblohu. Jo, no, to jsem vypozoroval. No? No ty fáze měsíce, že to funguje, no. Že po úplňku, že to je fakt jako ta energie jde ven a jsou dobrý ty párty a jakože dělat nějaký ty oslavy a tak a od toho novou je fakt nejlepší se sklidnit a být uvnitřněný a dát čas té introspekci a po případě se jako rozbrnout plány na příště a tak jako a spíš vnímat, jako co ti to říká, no, ten stav, ta příroda a tak. A ono to fakt funguje a já to vidím tak, že o novu jakoby zaseješ semínko a o toho úplňku to sklidíš. Mm-hmm. Takže ten měsíc hodně byl takový jako průvodce tvůj. No tak ten měsíc jenom ukáže, jaká je ta fáze, jakože se podíváš, to si můžeš i večíst z kalendáře, ale de facto ty fáze fungují, no, proto je ten příliv a odliv moře a tak. Tak to je jedna z věcí, které jsem si všiml, no. Že není dobrý ten nov prostě nějak vyrušit ničím, dělat nějaký stresové věci nebo tak, protože pak to s tebou potáhne celý měsíc. A jaká byla ještě pozorování noční oblohy? Máš tam nějaký jako svoje oblíbené tělesa, které pro tebe jsou... Ale tak to se právě jsem mohl dělat ve Španělsku tady ty pokusy, protože tam ta obloha pak je, ale tady jsou každou chvíli mraky a tady každou chvíli něco, takže tady se tomu moc nedá zabývat, ale tam jsem právě objevoval poprvé souhvězdí a tak. No a pak jsem už věděl, který souhvězdí vychází, jo, už přichází jaro, už konec zima, nebo nějaký souhvězdí, jo, zase bude zima a takhle. Mm-hmm. No a Mléčná dráha, to je taky něco vidět. To je skoro jako polární záři. Viděl jsi někdy polární záři? Polární záři jsem neviděl. Ale to je ti zajímavý. Známe to všichni z fotek, že jo, a takhle, jak to vypadá. Ale když to vidíš poprvé, to je jak orgasmus. To je úplně, to fakt ti to změní život a najednou, ty vole, já to viděl. My jsme byli tenkrát v Biokomoku ve Švédsku za polárním kruhem na Rainbow. Nás tam bylo asi třeba 2000 nebo tak nějak. A viděli jsme první na nebi polární záři.
A druhý den jsme se o tom všichni bavili, viděli jste to, to bylo úplně, a přitom jakože taková blbost na blbost. Ale fakt jako, když to vidíš poprvé, tak úplně, a se všema jsem se na tom shodnul, no, že poprvé je to fakt jako taková síla. No. A potom, když seš tam rok někde na Islandu nebo tak, vidíš to každý den, tak už si to přijde, je, to nic se neděje. Tak naopak tam tě se udiví něco jiného. Když na Islandu, já si to vždycky vybavuju, když jsme tam byli, v tom městě Stykkishólmur, tak mě překvapilo, že celé to město se sešlo u takového majáku. Stykkishólmur je přístav, kde jezdil trajekt. A oni se sešli, přinesli si takový pivečka, něco, nějaký jídlo. A tak si tam tak sedli okolo toho majáku a prostě pozorovali ten svůj západ slunce, který vypadá, že běží celý den, že jo? Že to slunce pořád je těsně nad obzorem. Existuje historka s jedním kameramanem českým, který se ocitl na Islandu a vykřikl, rychle kameru! Tohle musíme zachytit. A ono to tam bylo celý den. On měl dojem, že vidí to vzácný světlo, ty dlouhý stíny, že tam jsou ohromně dlouhý stíny na Islandu. A opravdu ty obyvatelé toho Stykkishólmuru šli tam pozdravit to slunce, poseděli tam tak jako, počkali na ten západ, jenom to tak jako sledovali, povídali si mezi sebou. To se mě ohromně líbilo, jak šli. Nepochopil jsem tehdy, jsme se tam nějak nedoptali, jestli byl nějaký den oslavy slunce, nebo co to bylo, že my jsme v tom Stykkishólmuru byli jenom dva dny, tak jsme nevěděli, jestli to je nějaká každodenní akce nebo nějaká výjimečná. Ale šli to sluníčko pozdravit, prostě byli tam s ním. Který ty okamžiky denní ty máš nejradši, to, ten východ slunce, západ, víš, takový ty chvíle, protože oboje, východ slunce i západ slunce přece jsou takový... To jsou nejsilnější, no, to i Brtarajna se vyživují, tady toho nejvíc. Ale mně přijde, že právě další level, že bych chtěl se víc sladit podle té ajurvédy a mít ty sattvické časy a... vyhýbat se těm tamas a mít jakože před tím svítáním a hlavně to ranní svítání asi nejsilnější. No. To je takový, když něco začneš dělat, tak tam tomu bych věnoval největší pozornost a největší energii. No. Jinak já jsem dojel stopem norským až na Nordkap a tam právě to slunce takhle rotovalo furt jakože na nebi a na 20 minut zapadlo do moře a tam je těch půl roku den a půl roku tma, tak tam to bylo taky hodně vidět. No. To je taky zajímavý, že jo? Tenhle moment, jak to slunce, jak si to člověk najednou, jak my jsme zvyklí, že zmizne a pak zase se vynoří až ráno, že jo? A ono tam tak jako furt bloumá, na Aljašce taky. Ale moc nebohřejvá, právě, že ono je furt je den, ale jakože moc tam v srpnu jsme tam měli 2, 3 nebo 5 stupňů, jakože. No a pak někde v Senegalu, nebo tak na rovníku, když zapadne slunce, tak my jsme zvyklí, že pomalu se stmívá, ne. Ale tam hned, jak zapadne, tak hned přijde tma. No jasně, a prostě 12 hodin a hotovo. V 6 vyleze, v 6 zapadne a během chvíle je tma, jak v pytli, a je 12 hodin tma. A pak zase se vyhoupne tou rychlostí. To je na tom rovníku taky pěkný. Takže na rovníku jsi byl taky? Na tom to ne právě, to vím z vyprávění od Senegalu. Já jsem žil se Senegalcem a v té Grenadě. Ale co jsem vypozoroval, tak je Golfský proud. To známe nějak z učebnic, ale nikdy mi to moc neříkalo, ale ono to fakt má vliv. Ono, jak je ta Evropa zahřívaná tím Golfským proudem, jak to nese odnikat z Mexika, tak ty státy, co jsou k tomu blíž, tak tím je prostě jakoby teplejší, ale tam jsou menší rozdíly mezi zimou a létem a čím seš víc na východ, tak tím ty rozdíly jsou větší. Proto třeba v Rusku jsou někde i minus 50 zimy a v Anglii tam rozdíl mezi létem a zimou už není až takový, jakože to je takové. No. Tak když cestuješ na východ, tak prostě tam jsou větší vedra přes den a přes léto a větší zimy. A ty se držíš tak spíš u těch moří, ne, se mi zdá? Mě to táhlo vždycky jakoby na západ a na jih, no, jako, nebo spíš ten západ zatím. No, jako. Asi to moře a zase taky to trošku svobodnější myšlení v něčem, že si tam můžeš dělat víc, co chceš a tak. A je to tak? Něčím i jo, no. Jako. Něčím jsou ty země vyspělejší a tak nějak víc tě tolerují. Tady tě víc jakoby čáč, jakože odsuzují a soudě, jakože jak vypadáš a co děláš a tak, až to tam to nějak víc projde všechno. Jo. Ale tak jako, taky se má velký vliv to, že ve Španělsku je takový teplo, že tam nemusíš se na něčím jako nějak hluboce zamýšlet. Se ti zavaří hlava. Co by si se ještě lámal myšlenkama? Co je předmětem největším tvýho zkoumání takového? Je to po každý něco jiného, jako putuješ, měníš to? A nebo máš nějaký dlouhodobý takový něco, co znovu opakovaně prozkoumáváš?
Čili jsi takový badatel. No, mě nejvíc pořád zajímá, jak se osvobodit maximálně z toho, co člověk musí dělat, a aby mohl dělat jenom to, co chce. A aby neprožíval tu utrpení a tu špatnou karmu a tak. No. A ono je to hodně spojený s tím, že jakoby potěšení kořen strasti. Čím víc se toho zřekneš, tím méně potom utrpení prožíváš. Protože když si dopřeješ nějakou radost, tak se to pak vyváží třeba nějakým něčím hořkým, co musíš prožít. Jo, myslíš, že to takhle musí být? Ne, myslím, já to jako cítím, že to tak je, no, jako cokoliv, jakoby. A proto nemá cenu před něčím utíkat, jako když ti něco potká, tak ono se to stejně vždycky nějak vyrovná, takže ať je to dobrý nebo špatný, tak to jako nechat, no. Píseň? No, možná bych se zaspíval, no. Míra tu má kytaru, má tu bubny, má tu i kolegyni. Nicméně tady to je můj oblíbenec. Jany Prahat Mataji. Na kytaře dobrý. Teď asi to máš naladěný, zjistit. No právě. A? Jinak s touhle kytarou jsem dojel na Nordka právě, tak tady mám tu znak. A tady to jsou Sámové, a to je vůbec taková norofilní kytara. Já jsem byl zamilovaný do Norska dlouho, protože potom v Španělsku jsem to potřeboval něčím vykompenzovat, tu mělkost, co tam byla. Ten ponor. Jo, je to tak. No. Ten Norsko prostě. Já jsem se v tom Španělsku cítil tak šťastný, že říkám, ty vero, nic není lepší na světě, kam bych odsačil a tak, ale pak mi začalo po těch 5 letech chybět nějaká určitá hloubka, kterou jsem znal z Čech, že to je, všichni jsou kamarádi, všichni jsou strašně hodní, ale něco hlubokého mi tam chybělo. Tak pak jsem se právě zamiloval do toho Norska. Tam jsi byl jak dlouho? Já vždycky jenom na léto, třeba 2 měsíce nebo tak. Ale co jsem třeba zkoumal tam, je sbírání plechovek. Tam jsou vratný petlahve a plechovky, tak jsem si říkal, tak schválně, kolik se dá za den nazbírat. No? Tak jsem jeden den tomu obětoval, jsem vstal a začal jsem sbírat a sbíral jsem až do té doby, než jsem usnul. Než jsem byl tak ospalý, že jsem šel spát. A nic jsem z toho dne neměl, pak jsem viděl celý den jenom popelnice a plechovky. Byl jsi na plech. Jo, bylo to jako, nebylo to nic jako příjemného, ale chtěl jsem prostě vidět tu finální částku, kam se dá jako dostat v Norsku. No. Protože jsem sbíral už v Dánsku, v Německu, tak jsem chtěl pustit jeden den tomu dát takhle tam. To je to tvoje sběračství. Ty nejsi lovec, ty jsi sběrač. Jo, to už mi taky říkali, no. Nebo mě obvinoval, že jsem parazit, a pak se zjistil, že jsem saprofit, že spíš jako, že používám něco. Thank you.
Děkujeme. Tak to já jsem nepředstavil, tohle je Valérka, my spolu občas zpíváme někdy, se známe z Rainbow a tak. A tady s tebou taky pospěvovali někteří. Je, to jsme rádi. My rádi děláme zpívání, ale jakože hodně mantry a takový Rainbow písničky indiánský a tak. No a my jsme rádi, když se přidávají lidi, že třeba jdem do parku a zkoušíme, jestli se chytějí a bude se jim to líbit. To je dobrý je vyzvat, že oni pak nevědí, jestli jako koncertuješ a mají pojít sticha, tak klidně se přidejte. Chceš ještě jednu? Jo? Chcete ještě jednu? Ale počkej. Ano. Já bych to tady. Nechceš to? Bude se mu zpívat ten refrén. Tak jo. Tak ještě takovou jednu Rainbow písničku. I found my joy in the simple thing coming from the earth. I found my joy in the sun that shines and water that sings to me. I'll listen to the wind and I'll listen to the water, hearing what they say, singing hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Tedy teď jsme tak měli možnost trochu ochutnat, kdo je Míra. Skřičila v někom nějaká otázka, zvědavost. Asi se ti lidi často ptají na podobné věci, tak ptejte se. Nic z vás, jako. Tak já bych se zeptal, jestli Míru nějak ovlivňujou aktuální jako ta situace a zprávy a co lidi prožívají obecně. Jestli to pozoruje ve společnosti, že třeba se něco změnilo za posledních x let. Tyjo, mně přijde, že k něčemu došlo, no. A že to je jako hlubší, než jako, že by byli špatní politici vlády nebo něco, ale že fakt se něco stalo, protože lidi zašli být proti sobě, no. Jako, že se to rozdělilo na dva tábory a kamarádi se najednou začali být každý na jedné straně třeba. A jako pro mě to je samozřejmě příležitost jako uhlídat ty svoje emoce a myšlenky a jako nenechat se tím pohltit a zkusit být nad věcí a nepouštět se do konfliktu, no a jakože je takový challenge, no, je to taková výzva právě ustát tady to pnutí, no, který podle mě tam nebylo do té doby, nebo já to nevnímám, že prostě bych tady v dětství zažil nebo jako mladý nebo takhle, ale že teď fakt jako došlo k nějakému přerozdělu a všim jsem si toho, no, samozřejmě. I když z toho křoví a takhle z těch pozapopelnic mám větší jako možnost se tomu smát a jako být nad věcí, no, než lidi, co v tom víc jako jsou zainteresovaní a takhle. A překvapilo mě to, nečekal jsem, že z něco takového přijde. Mm-hmm. Stačí to jako odpověď? Máte někdo? Já na vás takhle nevidím, takže jo, už máme přisvícenou. Jak se k tomu tvému stylu staví jako tvoje rodina? No, ty vole, já myslím, že země moc nechápou. Ale já rodina jsem... rodina je kdo? Ty máš nějaký sourozence? Segru, no, moje sestru mám ještě. Ta má už dvě děti. A
jsme jako oba extrémy v něčem, ale ona je bík a ona je hodně na tu rodinu a na to vydělávat ty peníze a žít v tom systému a takhle a mě to právě moc blízký není to, čemu ona jako rozumí a co jí je blízký, no. Oni se mě moc nechápou, ale já z nich taky jako moc ne. Takže se nevídáte moc. Ale ty vado, já jsem si říkal, že je chyba ve mně, ne, protože třeba psychické nemoci to jsou, já jsem se hodně zabýval nemocem, a čem vznikají a tohle. No a psychické nemoci to je prostě útěk od rodiny. A tak jsem si říkal, ty vado, já nechci prostě dopadnout nějak špatně, jakože někde to, nechci utíkat od té rodiny, ale u mě to není takhle až úplně. Já mám fakt danou takovou rodinu, že prostě je každý úplně jiný a moc jako si toho říct nemůžu. No, ale jako respektuju, že mají takový život, že si takový vybrali a jsou tak asi i šťastný a nevidím jako z mýho pohledu, jak bych jim mohl pomoct, co bych pro ně mohl udělat, jako fakt. Oni jdou úplně jinou cestou, než jdu já a nemyslím si, že ta moje by byla špatná. Jako já jsem prostě potřeboval dosáhnout nějakého poznání, kterého jsem díky tomuhle dosáhl a to má zase jinak. No. Ty nejsi úplně rodinný typ. Ale já myslím, že i jo, ale jakože, že si to umím představit, že bych měl nějakou ženu, kterou bych miloval a děti a že bych se o to staral a bavilo by mě to, naplňovalo by mě to, ale a jednak na to do teďka nebyl čas, já jsem si poříkal, no já jsem špatný, mi žádný holky nechtějí a tak, ale ono to je tak, že když nějaký byly, tak já jsem prostě dal přednost tomu vyzkoumat, jaký to je být v zimě a tohle, takže jsem tomu sám jako neměl moc čas ještě, ne? Ale jsi otevřený. Jo, jsem otevřený to určitě, ale hlavně já potřebuji, aby to bylo pravdivý, aby to bylo všechno autentický. Já to nesnáším ty hry, co jedou lidi mezi seba, nebo muži mezi ženama a tak. A ani tomu nerozumím, ani tomu nechci rozumět. Jako. Mm-hmm. Stačí odpověď? Jo, díky. Můžu se zeptat Míry, pije alkohol? Ty vado, ale tak v tomhle jsem fakt extrém a ani neznám takovýhle další extrém, jako jsem já a moc lidí se mnou ne to, ale já jsem pak extrémně jakože straight edge a abstinent a jakože ne vůbec nic, no a já jsem takový extrém, že jsem třeba i to je rumová pralinka, tu si nesmím dát, přestože jsem chtěl to sladký, nebo v týhle fixe, to jsou lihový fixe, ne, to nechci, takže musí to nastavit. Takže fakt alkohol ne, ty vado, a dopil jsem limonády a tak, a když tam něco bylo, tak jsem to nedal, protože ani drogy, ani alkohol, ani cigarety, ani nic, léky nechci nic, ani kafe, ani čaj, jako. A nějakou neřest, ani žádnou nemáš? No ten cukr, ty sladkosti třeba, no. No vydá. Ale a je to tady. Každý čokoládičky. Ale jakoby můj ideál je prostě být, když už jsem v té přírodě přežít na těch kopřivách a na tom merlíku a na to, co tam roste, ale když vím, že tamhle jsou kundiáky, tam jsou ty čokolády a ty pici a to všechno, tak jo. Jako ono to ahimsa, ono to znamená nenásilí. A já jsem se učil jako dělat nenásilí tomu kolem sebe, ty přírodě, lidem, zvířatům. No a teď se učím dělat si násilí sobě, tak si to prostě něco si už dovoluju, no, jakože. Něco už jsem si povolil. No je to výzkum, jako já jsem tomu musel dojít a teď to vím, dřív, kdyby mi to lidi říkali, tak bych si říkal, no pěkný, no, ale já to chci poznat sám, jako. Takže jsem si to zjistil a teď už vím, z čeho to má jako vycházet. No. Hmm. A ty čokolády máš nějaký oblíbený? Nebo nebo to máš jako jednu takovou hmotu, čokoláda? Pro mě je spíš celkový jídlo jako hmota, něco, co si prostě stečíš do žaludku a moc nechápu, že se s tím lidi tak jako, že tomu věnují takovou pozornost, ne, co jedí a tak jako. Řekni o svém pokusu se zelenými párky. To oni nebyli úplně zelený. Ale ne, protože vegetarián by měl jíst maso, až když je zelené. Ale k tomu bych řekl spíš o té rybí kosti. Řekni. To je zajímavější. To jsem tenkrát jedl makrelu a měl jsem pocit, že jsem spolknul kost. A teď jsem si říkal, tyjo, ona už je tady někde, tak jsem hledal pinzetu, jakože, a teď jsem říkal, ne, ona už je někde tady. A teď říkám, tyjo, teď ona bude břiše, teď mi budou řezat břicho, že já tam budu mít jizvu, tyjo, úplně teď. Tak jsem šel na pohotovost, tenkrát jsem byl ještě jako menší. Říkám si, tyjo, pane doktore, já mám asi někde tady, já jsem jet makrelu, a on, cože, tady? Ne, tak to ne. Kosteti, buď to rybí kosteti zaplní tady někde nahoře v krku, anebo projde do žaludku a tam se rozloží.
A já opět, cože, kost, tvrdá kost se rozloží prostě na tekutinu. Tak jsem šel pod něj jako tak díky, tak jdu domů. A teď celou tu cestu dobu říkám, tyjo, to musí být síla, ty žaludeční šťávy, když to dokáže pevnou kost prostě rozložit na tekutinu. No tak jsem si říkal, ty vado, a oni píšou nějaký datumy spotřeby a tak, tak když kost jakože to dokáže rozložit, co by to udělalo s nějakým zkaženým něco, nebo jako... No tak a začal jsem dělat pokusy, co všechno to, ty žaludeční šťávy dokážou jakože rozložit, no jako... Na co jsi všechno vyzkoumal? Co strávily tvoje žaludeční šťávy? No jako, tam šlo hlavně o ten předěl jíst, jakože co je doma a pak jako jíst, nebo co se kupuje a jíst z těch popelnic. Tak jsem si prostě řekl, hele, tak když dokážu ty žaludeční šťávy rozložit tu kost, tak co mi udělá tady ten jogurt, který sice prošli, ale furt chudná dobře. No tak jsem to zkusil jedno jídlo, druhé jídlo, no a pak jsem se začal takhle zvykat a už jsem myslel, že to je vlastně úplně v pohodě. Akorát tam jde o ten psychický efekt, jakože to bylo vyhozený, že to je možná zkažený, že možná něco. Mm. No a taky jsem... A bylo ti teda někdy blbě? Jako z jídla ne, to ne. Ne. Ale já to mám nastavený jako... Nevíš, proč se směju? Takový ty lidi, jak furt žerou nějaký ty dobroty, furt, a mě ten žoudek bolí a... Mě zlé, že jo. Trošku jsme se přejedli, jsme to přehnali. A Míra, prošli jogurt, tohle, tamhle. Stále pohoda. To je něco. Jo, ale taky jsem byl hodně inspirovaný Gangou, protože v Indii mají prostě, věřej, že ta Ganga je svatá a ať v tom plavou mrtvoly, tak oni to prostě pijou, mejou se v tom a věřej tomu tak, že ta víra je tak silná, že jim to nemůže nic udělat. Ale kdyby tam přijel nějaký člověk ze západu, který věří v ty bakterie a všechno, tak by asi šel do nemocnice jenom na základě té víry. Jakože. Hmm. No tak jsem si prostě, já si myslím, že to mám hodně jakože přes tu víru všechno a proto se mi nikdy nic nemohlo stát. No. Ale taky věřím v karmu, že kdybych někomu něco špatného udělal, tak věřím tomu, že druhý den by mi třeba bylo z něčeho blbě nebo takhle, takže se jako dávám pozor, abych jako kolem sebe nerozšířil nějaký zlo, který by se mi pak vrátil. A ty jsi pil i vodu, že jo, z Vltavy nebo ze Sázavy? Jeden čas jsem si říkal, tak zkusím přežít na vodě z Vltavy. Jako ne, že by to nešlo, ale chutnala pak hnusně. Jako. Ale nestalo se ti nic? To ne, jakože. Že by si zvracel? To se mi stalo jenom v dětství, když mě nutili jíst nějaké věci, které jsem nechtěl. To je ten pokus. Já jsem viděl nádherný dokument, myslím, že chlapík by tě bavil. To byl takový muž, který fotil divoký zvířata. A on se pohyboval pořád jenom v takových kraťasech a byl bos. A lítal tam prostě po těch různých džunglích a tak. A on se vůbec nebál těch zvířat. A tam byly záběry třeba, jak se vynoří tygr a on se za ním rozběhne, aby si ho vyfotil. Že? A tygr před ním tak jako ustupuje. Pak tam byl výborný záběr, jak on si takhle chystá stativ a na něj nabíhá nosorožec. A nosorožec běží vždycky až k tomu stativu a strašně tam dupe. A on furt na něj, o, dobrý, dobrý. A furt si ladil ten objektiv, jo. A pak tam byla třeba scéna, kdy tenhle ten chlápek, to už se mi zdálo hodně dobrý, on leží a k němu přijdou malí gepardiata. A matka gepardice to pozoruje o 15 metrů dál. A kouká se na to, jak si ty gepardiata s chlapíkem tam jako hrajou. Dokonce malí hyeny si s ním hrály. A ta hyena má zkus, že by ti překousla tu kost. Jo? A teď si tam s ním hráli ty hyenky a stará hyena to pozorovala. No a právě to vygradovalo tím, že on tam pil vodu z louže. On takhle jako šel tím terénem a tam se sklonil, tam byla voda z louže a on takhle rukou nabíral a pil. A oni se ho ptali od kamery, někdo mu říkal, jak to můžeš jako pít. A on říkal, jako zvíře. Úplně stejně. To mi lidi vždycky vrtalo hlavou, jak to, že ty zvířata pijou z louže. A my jako lidi, jakože teda nemůžeme. Jakože... Co bychom nemohli? No jasně, ty jsi ten experimentátor. Já jsem taky zkoušel z louže pít a takhle a různě dešťovku, co napršela a tak. Tak dešťovka ta je dobrá. Jo, ale snad mi říkal táta, že nějak, že na voně byly tablety, které jsi dal do toho, do louže a prostě to jakože... No to údajně to mají, ale ty jsi tam dal tu víru. Jo, jo. A to, co jsi říkal, tak to je taky o té víře, no, že prostě ono se říká, když se ten beránek přestane toho vlka bát, tak on ten vlk ho přestane honit. No. Ono jakoby ho na tom přitahuje nejvíc to, ten jeho chvě, jak se chvěje tím strachem a proto ono honí. A když ten beránek bude v pohodě, takže když on se nebál těch zvířat, tak oni samozřejmě necítili, že jako, že ho můžou ulovit. No to vidíš ty zkušený kočky, ne?
zkušená kočka, pes běží k ní a ona se postaví, co je jako. A teď vidíte úplně jak ten pes, co? A ona, bim, do toho čeníku, že jo. To jsem viděl, že jo, na vlastní oči. Taková ta zkušená borkyně, že jo, která žádnej úprk, jako. No tak pojď. A teď pak úplně vidíte jak ten pes, o? Jako, to je mimo systém, že jo, to nefunguje. Ona má utíkat. Vy to známe, já jsem to říkal, ten příklad, jak ta husa, že jo, ta divoká husa nebo kachna, jak na ní, jak jí vyhánějí ty krávy. Okolo je stádo kráv a oni na ní nabíhají, jako chtějí vyhnat z nějakého důvodu. A vždycky ta husa se jenom tak jako otočí a koukne se na tu krávu. A ta kráva vždycky před tou husou, trun, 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 a husa, a kráva, no. A prostě ji nevyženou. A ta husa vždycky se jenom natočí čelem k tomu jakoby útoku a jenom se tak jako podívá. A ta malá statečná husa v klidu způsobí to, že ty velký krávy koukají jako krávy. To je to rozpoložení, že jo, to nastavení. No. Že ty nepůsobíš, že by se z něčeho bál, že jo, že by tě stravoval strach. Nebo? Jako, myslím, že je na mě co by lepšovat ještě to, jo? No dokonalý ale, nejsi, to ale nějaký nemyslí. Strachy, který jsem už zdolal, tak už mě neovládají, to jako jo. No. Jo? Já, jako dítě a který to byli? Můžeš ale to jako říct? Dítě jsem se bál hrozně, já jsem třeba zavřeli v pokojíku a já jsem potřeboval na záchod, já se bál, že někdo pod postelem mě chytí. Já, něco. To bylo taky moje oblíbený. No to není oblíbený, ale bylo to. Já to měl oblíbený, protože já jsem vždycky měl takový, to je tam někdo pod postelem a on mě chytne za nohu. A představoval jsem si přesně tohle to samý, Míro, že jako teď nemůžu dát tu nohu z té postele, protože ta ruka mě tam chňapne. Že, a nikdo tam nebyl. No nebyl, no. Ale nebo byla bouřka, já úplně začal blesk a já jsem vyběhl rozbrečený na chodbu a takhle, no. No a pak jsem, jak jsem to právě měl zdolaný už tak, tak v tom Španělsku jsem si začal jeden čas jsem spál v márnicích, protože to bylo jediný klidný místo, kde jsem se mohl vyspat, kde byl chládek. A klid. Byl tam klid tam nikdo a žádný benga nic, ale tak jediný, co jsem si říkal, že tebe půjde nějaká babička, lekne se a sekne to s ní a ještě mi to připíšou a kdo ví, co z toho ještě bude. Že tohohle toho jediného jsem se bál. To je pravda, to bylo nebezpečí, že by tě tam uviděla, viď? Ty bys na ní promluvil. Mně se nebojte. Přízrak. Márnici řádí přízrak. Ale protože to začalo tak, že jsem prostě šel, jak jsem šel těch 1000 kilometrů, tak jsem šel třeba z vesničky do vesničky a měl jsem žízeň a tam na hřbitově je vždycky voda, takže to byla jistota, že tam si vždycky natočíš vodu aspoň nějakou. Živá voda. Bylo vedro, takže tam byl nějaký stín pod stromem a když ne, tak aspoň byla ta márnice a tam jsem si byl jistý, že mě nikdo potravovat nebude. Já jsem vyspal a... Tak to vzniklo a pak už to bylo takový jistý hotel vždycky, co jako, že to vždycky to šlo vždycky. Doporučuješ, márnice prostě. No, jak komu, no, jako. Ale já to říkám v tom kontrastu, jak jsem se bál jako dítě všeho. Ano. Jako jak jsme měli vrchol adrenalinu, že jdeme na hřbitov vyvolávat duchy o půlnoci a teďka to bylo úplně jako. A stalo se tam někdy něco? Že by duch promluvil, nebo že by někdo ze zemřelých tě tam nějak jako počastoval nějakou moudrostí? To fakt ne, no. Ne. Občas jsem si četl na nápisy na hrobech, že to bylo občas zajímavý. Až jako, že fakt jsem si říkal, tyjo, to má hloubku. To se, jako to... Máš nějaký v paměti? Teďka ne, a ty důležitý jsem dal do ty knížky. To mně se líbí ty, co jsme my, budete i vy. Ty mrtví nás předešli, no. No, takový klidný nápis. Ne, ale mně se tam líbilo na těch zbytovech, že oni už jako jsou smířený s tím vším, že už jsou takový víc v jednotě a že i když tam někoho potkáš přes den, tak ten člověk je víc takový sklidněnej, zmeditativněnej, že neběháš tam, neštěkají na tebe psy, netrubí na tebe auta, že to je fakt takový... Už samotný ten pobyt na tom hřbitově je takový sklidňující. Viděl jsi třeba takový ty indiánský hřbitovy, kdy oni, nebo domorodí, kdy oni dávají na ten hrob tomu zemřelému to, co měl v životě rád? To jsem si všiml třeba v Anglii, tam byly hroby obložený plišákama no. A různýma věcma takovými. No, tam třeba autíčko oblíbený. A to, já myslím, že to dneska už jako přichází taky do mody tady, takže už občas v Čechách taky vidím, jakože... Už ta pohřebnictví má velký posun, to je pravda, protože jsou i veselý rakve, barevní rakve, dokonce jsou třeba pohřby, kdy vnoučata pomalujou rakev dědovi, který, jo, nebo že ty pohřby jsou jako oslava vlastně, že tam vnuk zahraje dědovi na housle. Teď se třeba konají ty
rozloučení, to nevím, jestli to víte, když si řeknete, kde chcete provést to rozloučení, tak pohřební služba musí vám tam tu rakev přivést, pokud teda je to rakev. A samozřejmě musíte být dohodnutý s tím, pokud je tam nějaký majitel toho pozemku nebo tak, tak to musíte mít domluvený. Ale když se domluvíte, tak oni vám tam přivezou, nebo štíka, nebo rakev. Tam můžou probíhat docela zajímavý, veselý obřady. Hodně už se pohřbívají třeba urny pod stromy, vznikají stromový hřbitovy, stromový háje takový a urnový háje. A změnilo se to hodně v tom smyslu, že se vědoměji přistupuje jako jo, k tomu ale loučení. Furt si myslím, že je zákon, který ti nařizuje být pohřbený na křesťanském hřbitově nebo něco takového. Jo. Že furt to není... Vím, že tam něco tak pohaně s tím řešili, nebo tak, jakože stejně seš na tom, nebo tak. To nevím. Že nemůžeš být jakože mimo hřbitov pohřbený nebo něco takové. Pohřben mimo hřbitov. Ležel mimo. Celý život byl mimo i po smrti. To by se mi líbilo. To by byl nápis, to bych si dal na ten náhrobek. Vždy byl mimo. Mně se když líbí, že ty máš takovou vážnost toho a já si z toho dělám srandu ze všeho. Protože zase to mám já tak od dětství, že mě rozesmívaly takový ty vážný akce a nejtěžší okamžiky mýho života, pokud nějaký nastaly, tak vždycky vedly k mému záchvatu smíchu. Mě to rozesmálo, jo, že jsem třeba byl zraněný nebo něco se mi dělo a v té chvíli takového největšího, jakože proč já, nebo tak jsem se začal strašně smát, že mi to přišlo neskutečně směšný, jak se někde belhám s natrženou šlachou a takový. A tak mám takovou danost zase já, že mě to rozchechtá. No. Takže mě to není k smíchu ve smyslu, že bych se z toho dělal legraci takzvaně, ale že mi to prostě rozesmívá. A dokonce ta vážnost mě rozesmívá, jako obšťastňuje. Rozradostňuje mě tvoje vážnost. A to jsem rád, že aspoň něco pozitivního můžu dát. Takhle, no ty máš jenom pozitivní. Ty nic negativního nedáváš, nebo nic takového nevidím. Nebo připadá ti to? Jakoby chtěl bych být prospěšný té společnosti, nebo tak, že jo, dát tomu celku něco. Jenomže co, když tu všechno je? Kdybys viděl ty popelnice jako já 20 let každý den a víš, co tam všechno je, tak jakože, co budeš, víš, co někdo třeba úplně se maloval s nějakým hrníčkem a všechno tam skočí, tak si řekneš, co budeš dalšího vyrábět, když už tady všechno máme a máme toho nadbytek a takhle. No. I tvoje zpráva je skvělá v tomhle tom smyslu. Nebo jak se vám to zdá? Má někdo otázku? Vzklíčila otázka? Jak takový ty, co ty zuby teda jako, co ty elektrické zubní kartáčky vybrační, jako, všechny ty vymoženosti, jak do jaký míry ty to používáš, nepoužíváš, zajímá tě to, nebo prostě prokloktáš vodou, nebo vůbec se tím nezabýváš? Já jsem inspirovaný těma zvířatama, no, a člověk je jediný jako druh na planetě, který je degenerovaný na používání nějakého kartáčku a pasty. A do dneška jsem to nepochopil. Nebo spousta věcí lidí dělají a jako mě to nedává ještě moc smysl. Jako. Jasně. Prostě Míra se nenechal chytit do pasty. Třeba Indiáni si potírají zuby dásně, nějaký jihoamerický, právě z té Amazonie. Prosím tě, šlemem z nějakého rejnoka. To mi říkal Mislav Zelený, že oni si udržují zuby ve skvělém stavu, protože tam ty indiáni amazonští 86 letí, 90 letí mají všechny svoje zuby. Často. Jo. Mislav vždycky říká, já už nemám ani jeden. Jo. A on tam má je obroušený, má je jako kratší, že jsou obroušený, má je tam všechny, ten Cezar 85 letý. No a mažou si to nějakým šlemem z rejnoků. Mají svoje jako způsoby, jako tu péči, že jo? Protože ty indiáni třeba právě překvapivě pořád si jako myjou ty vlasy, že jo? Oni jako hodně se koupou, jo? Že jsou pořád jakoby v té vodě, udržujou velice, mají svoje nějaký zvyky, nějaký oleje nebo něco, údržby, s kterýma pracují. I tyhle ty přírodní lidi hodně to tak mají. Jako
I zvířata se mejou, no, a ptáček no, taky se jde někam umýt a takhle. Mají něco takového, no, jakože, ale nepřeháněj to, mají jenom kolik potřebují. No já vím, ale já jsem pozeral ty ptáky, když se koupou tam jezídečku, člověče, ten je tam 10 minut. To já jsem si myslel, že ptáček jako skočí do vody, hop, a ne. On když neví, že na něj koukáš, já tam jsem za oknem, takže on neví, že na něj, nebo on to ví asi, ale tak nějak jako dělá, že to neví. Já ho neohrožu. A on tam normálně, a teď takhle si to hází, jo, a on má pohyby, kterýma si tu vodu dopravuje všude, ty se tam užívá si to. Úplně šťastně vždycky pozoruju, jak oni jak, jako na tom pracují a vydrží tam fakt dlouho. Pokud ho někdo nevyruší, tak se tam klidně rachtá v té vodě několik minut. No, pokud je léto a je fakt horko, tak je mi taky příjemně v nějakých řece a takhle, jakože přes mu netolik, ale přes leto to uvítám, no to je to jakože úlevný. To znamená, tebe vlastně nezajímají žádný ty šampony a takovýhle záležitosti. No ne, tak tam se jako tak nějak, jak si tak bulvárně novinářsky, že jo? Nějako ne, no. Protože třeba výborně se meje právě, vlasy se výborně mejou močí. To mám pár kamušů, co to dělá, no. A já vím o ženě, která si měla vlasy jedině ve své moči. Teď měla ty nádherný vlasy a ty kamarádky vždycky, co používáš? A ona věděla, že oni by to nedali, jo. Tak jim říkala, to je takový přírodní šampon. A oni, aha, a tak to je nějaká složitá výroba, to nechceme, no. A byl pokoj. A ona používala jenom tohle toho třeba. Funguje skvěle. Jako je dost možný, že v tom těle máme takový zázračný věci, že to ani nevíme a pouštíme to pryč a místo toho kupujeme nějaký, který funguje. Tak ono je to i jako logický, že jsme tak vytvořený, aby jsme nějak sebe sama mohli obsloužit, že jo. Dává to smysl. Jo, no, právě že jo, no. Hele, a z té stravy jsem pochopil, že pro tebe je velký rozdíl, nebo velký, tam pocitovej, mezi syrovou stravou, ovocem třeba, a mezi vařenou stravou. Ale zkoušel jsem to být právě na syrový stravě a tak a jedl jsem jabka týden a fakt mi jako byly tak dobrý a stačily mi jenom ty jabka a normálně najednou jsem měl pocity, že když je všechno tak bezpečný, když je všechno tak čistý, když se nemůže nic stát a úplně fakt jako celý ten den jsem se najednou říkal, není proč se oblíkat, není proč se bát, není proč se stavit jako zdi a takhle a ke každému jsem měl důvěru, všechno fungovalo. A pak jsem to jednou podléh a ochutnal jsem nějak misku nějaký vařených těstovin nebo něco a hned se mi to změnilo a najednou ty varo, teď já se vůbec nemám vůbec si nehlídám svůj stán a vůbec si nehlídám svoje věci, teď se může něco stát, tam může někdo přijít. A hned přišly ty obavy z ničeho nic tady to. To byl fakt jako zajímavý, no. A není to, že bys byl naivní, že by si myslel, že to funguje na té syrové stravě, ale prostě tak nějak jsi vylazený, všechno funguje, aura, karma, všechno září a všechno to funguje. Taky mě to překvapilo. A jakože to je můj ideál, no, být aspoň na tom, aspoň na ovoci třeba. Protože ovocem tím ubližuješ asi nejmíň. Navíc se ten strom může rozmnožovat, když to sníš a takhle. Když třeba máš zeleninu, tak to už zabíjíš tu kytku. To už jako jde celá dáváš zásah. No. Mně přijde, že to ovoce je dělané na to, aby se jedlo. Proto taky tak hezky vypadá, tak dobře chutná. A dokonce frutariáni ani nepijou. Oni fakt jako mají všechno likvid jako z ovoce. No. A nemusí to být melon, může to být fakt to jebko. Ale že jo, asi se shodneme na tom, že k tomu člověk musí dospět i nějakou mentální rovinou, nebo protože když to dělá jakoby jenom z toho jakéhosi přinucení, sebepřinucení, sebepřesvědčení jenom, tak ono to nemusí úplně fungovat. Jako ne každý už je na to zralej, no, na takovýhle level. Jako. A není dobrý, jako právě si v tom dělá to násilí, jako zkusit to, ale když cítíš, tak to ještě udělat krok zpátky a takhle. No. Co mi líbí právě na tvojí cestě? No já jsem si toho násilí udělal až tak, že teď už se to můžu dovolit, ten klid. Jako. No právě, ty jsi si nandal dobře, mně se to právě líbí. Já jsem to nesnášel v té škole, pořád mě něco zakazovali, přikazovali a pak míra a tohle ne. A tohle to rozumím. A ty jsi to dal na sebe sám? Ale tak že? Jako zase je fakt, že já si to můžu dovolit. Já jsem jeden z mála, kdo si prostě 100% času pro to vyhradí, i přesto, že umřu, to nevadí, ale prostě budu to zkoumat, dokud to jde. A někdo je určitým způsobem už zaháčkovaný, už dluží něco společnosti nějakým lidem, že pro ně něco udělali, oni to teďka musí vracet a nemůže si dovolit z toho vyblít takhle jako, takhle hodně. Jako. Jsem šel do toho Španělska s tím, že už se nikdy nevrátím, nebo že z těchhle soužil už nikdy. A pak jsem byl překvapený, že jsem se nakonec vrátil. No teď jsi tady. Teď jo, no. Ale já jsem si tam říkal,
tak jsem měl 5 let léto, protože ty léta tam nejdřív, jakože já jsem to miloval, jsem šel ve 3 ráno jenom v kraťasech a úplně jsem se cítil, jako když jdu z vany a fouká na mě fén a úplně jo. Ale ty poslední léta to bylo takový jako zátěž, že jsem chodil, jenom jsem hledal stíny, nebo jsem chodil, kde je klimatizace a takhle. A říkám si, tak to už si to něco dokazuju, to už dávno sem nepatřím. Jako. No a říkám si, teď jsem měl 5 let léto a teď si dám 5 let zimu, tak pojedu na Sibiř, abych to vyrovnal. Abych jako, no a jel jsem stopem těma kamionama a takhle. A vždycky, jo, ty jsi jezdil do Ruska, povídej, jaký to tam je a takhle. A oni říkali, hele, jako tam to není jak tady, tam tě zavřou do zemlánky a teď povídali nějaký příběhy a tak. A říkám, tak možná si dám zastávku v Praze, zkusím si zjistit to vízum a takhle. No a pak si říkám, tak třeba stačí ty zimy v Praze, nemusím zrovna do toho Ruska. Polevoval jsem, ale nakonec jsem tam nedojel. No. Takže si nedal tu Sibiř? Nedal, ale jako asi to tak mělo být, třeba bych to moc lámal přes koleno, ono tady v té Evropě, hlavně si dápeň, si můžeš dělat, co chceš, můžeš bydlet, chceš jít popelnit za to, ale tam to jakože už není ta svoboda tolik, no, jako, tam už by to na nic možná naráželo. No, třeba to ještě jednou přijde, no. A cítím, jako, že jsem selhal, no, že jsem to měl dodělat a aspoň pokusit o to tak víc. Tak já tě seznámím s chlapíkem, který jezdí na Sibiř, ten ti dá informace lepší. Znám než že tě zavřou lidi, no. Do zemňanky. Jako oni jsou tam zase lidi k sobě hodnější, jako ona ta zima tě naučí, že prostě musí k sobě být jako daleko víc se sebou počítat, nebo to nepřežiješ tu zimu. A proto taky tam někde v Norsku, ve Švédsku na severu, tam se s někým bavíš 5 minut na ulici a on řekne, potřebuješ někde být, tak tady máš klíče od mýho bytu, tam je lednička, pračka, všechno, já jsem za týden zpátky a hlavně mi je tam nech, protože já nemám jiný. A takhle jsem se bavil v jakomu kus nějakou paní a ona tak mi je dala, jo, OK. Tak jsem tam šel a týden se tam u ní bydlel a pak jsem tam byl ještě 2 týdny, když se vrátila a takhle oni tam mezi sebou to a tam se říká, že když ztratíš peněženku někde v lese nebo takhle na cestě, tak za týden, když tam půjdeš, tak ji tam najdeš i se všema dokladama, se všema penězma, protože tam se jako respektují víc. No. A pořád to takhle ještě je, myslíš? Ale tam na severu, jo. Jako fakt, tam právě já, když jsem byl vždycky v Norsku, tak jsem si nechal tady kytaru, tady baťoch a šel jsem si projít na půl dne někam město, hory a to. A vrátil jsem se a vždycky to tam bylo. Se říkám, ty, já se vrátím do Čech a musím to přenastavit, nebo všechno přijdu. Myslíš, že jo, že by to tady, ty nemáš to tak, že i tady by tě to... Ale jsou místa, kde jo, někde jako bokem a za městem nebo v nějakým křoví, ale jakože... Už to není takový, jako tam je to prostě samozřejmé, to není moje, to, na to se nedotknu. To se mi tam fakt hrozně moc líbí na ty Skandinávii. Je pravda, že Skandinávci, já jsem kdysi uváděl takový pořady o podnikatelích z různých zemí, který dělají tady v Čechách, jo? Jižní země, Francouzi, Španělé, a nejzvláštnější byli Skandinávci. Ze všech těch jako oblastí, oni byli, tam platilo dané slovo. Oni třeba nechápali slovo jako úplatek. Oni nerozuměli tomu, že tady jim někdo chtěl dát úplatek. Oni nerozuměli, co to je, o co jako jde, že jim tam někdo něco, víš, tak jako bokem něco dával. A oni vůbec v sobě neměli pochopení, co to je za rituál prapodivný. Je to tak, no, já jsem taky někde byl a říkám, ale dá se tam nějak přelít plot nebo něco, dá se, a oni, počkej, ale to přece není správný, úplně na mě se, samozřejmě, jako, že všichni jako na to koukali. Ale já jsem se s nima o tom bavil a oni říkali, no ono je to taky proto, třeba v tom Norsku, protože nás je strašně málo, nás je jako 5 000 a my se tu všichni známe, takže my tady mezi sebou nemůžeme. Jakože. Ale to je, teďka si řekl tu klíčovou věc, to společenství, když žijeme tak, že se v něm všichni známe, tak v tom společenství úplně přirozeně se dodržují určitý společný nějaký normy, pravidla, které se prostě dodržují čistě proto, že se všichni znají. A nikoho nenapadne se jako vychylovat z toho harmonického způsobu, no protože to nedává žádný smysl, když se všichni znají. No, dělá to anonymita, no. No. A čím větší město, tím je to takový jako divočejší v tom, ale třeba čím menší město, i na malých městech to funguje, že prostě by si ten za 3 dny chytil ten člověk, kterým bys něco udělal, takže jako, tam se potkává, já tak jako vím, že to je, hele, včera jsem potkal tady to, jo, zítra tady to, ale v té Praze to už tak není, no, jako, tam se musíš vyloženě za ním jít nebo domluvit, jinak ho nepotkáš. Ale jako je tam velký vliv toho, že prostě tam jsou ty zimy takový, že kdyby se něco stalo, tak prostě to je o život. Jako. Že prostě v tom Španělsku a na jihu Itálie takhle to mají všechno na háku, protože jako když nepřijde na domluvený sraz nebo tak, tak se de facto nic neděje a všechno je maňáno.
A je to daný tímhletím taky hodně, no, těma podmínkami. Máte někdo v hlavě otázku? Já bych měla. Ano? Jestli Míra něčeho lituje. Promiňte, kdo se teďka ptá? Já si, jo, děkuji. Jestli Míra něčeho lituje a jestli mu něco chybí jakoby v životě, ať duchovního nebo hmotního. Klidně se ptejte přímo Míry. Těžko říct, ty vado, jakoby já jsem docela naplněný tím, co dělám a tím, co žiju a tím, co jsem zjistil, takže jako mě jde hlavně spíš o to, že když už odmala mi to říkali, prostě budeš velký, ty jsi malý dítě, budeš velký, budeš mít práci, byt, ženu, děti a budeš takhle žít a pak budeš v důchodu a pak umřeš. A proč, jako to je všechno, pro tohle to mám žít? No prostě takhle se to dělá. Tak se mi to samozřejmě nelíbilo, ale měl jsem to nějak zakódovaný v hlavě, jakože no prostě jednou bude ta svatba a bude to všechno a teď ono to není. A teď si říkám, jako je chyba ve mně, nebo v nich, že mi to říkali a teď vím o lidech v mém věku i mladší a ty už mají děti a všechno a já ne. A teď si říkám, jakože jestli jsem jakoby selhal nebo utek před nějakou svojí zodpovědností, a nebo oni jako mi říkali něco, co není pravda. Tak spíš tady ty jakože pochybnosti, ale jako litovat. No, podle mě všechno se dá jakože napravit a tak, a ten život jakože je věčný, i když někdo umře a znovu se narodí, takže jakoby, že bych litoval něčeho, co už nejde vrátit, nebo tak. To ne. No, jakoby, protože ono ti to přineslo zkušenost. I když to nebylo úplně košer, tak ale já díky tomu teď už vím, že to dělat nemám. Ale kdybych to tenkrát neudělal, tu chybu, tak já bych de facto se to nedozvěděl a neměl bych tu zkušenost. No. Jako pro mě je směrodatný to, že už tam je nějaký podklad, na kterém se dá stavit. No. Který jsem si sem asi do toho života přišel ošahat a poznat. Se dotýkáš takového indiánského zase řešení, kdy u některých kmenů, když by někdo provedl něco mimo tu harmonii, jako by selhal by v nějakým činu, tak údajně oni se sejdou, poděkujou mu, že ukázal, co se může stát, když není člověk bdělej, a mezi sebou se usnesou, že tohle to opakovat nebudou. A to je jejich řešení toho přečinu. Představ si tu úlevu, že jo? Ne, že ho potrestat a teď mu dá tu sodu a počkej, dej, všichni ti vyškrábeme oči, hajzle. To. Ale oni opravdu řeknou, vidíte, děkujeme, to se může stát. To se stane, když ten člověk buď to podlehne nějaký emoci, nebo nějakému vzteku, nebo nějakému myšlence křivý. No, tak jsme to viděli, díky, že jsi to na sebe vzal, tuhle divnou zkušenost, a my si tady jako slíbíme, že tohle dělat nebudem. To je nádhera. A to je takhle, jsi mi to připomněl, no, jak jsi to pojmenoval. No, ono je fakt, že všechno je propojený, no, nakonec, že všichni jsme tam někde uvnitř spojený jak těma dušema nebo srdcema, takže jakoby všechno, co zažíváš, každý je vlastně odraz tebe samýho. Mm-hmm. Takže jakoby ty se můžeš zlobit jenom tak sám na sebe. No. Mm-hmm. Když tě někdo hodně irituje nebo tak, tak je to tak, že je to nějaká část tebe, která se ti zvědomila. Takže lepší jako udělat něco se sebou, než jako proti něčem bojovat. No. A jak je to s tou tvojí jogou? Praktikuješ, cvičíš nebo... Ale já jsem prošel hodně směrama a mám takový nějaký svůj jakože směs aštangy, čikungu a tai chi a všechno, tak nějak jak to cítím, jak mi to prostě vyhovuje tak zevnitř. No. Mně to moc nejde jako slepě následovat nějaký směr, aniž bych v tom jako to, ale tak nějak brát si stav, se skládávat si to podle sebe. Hmm. A také to mám i s tou filozofií, no. Všichni říkají, jo, musíš dělat jenom jedno, jenom jeden duchovní směr a takhle. Jo, to je zajímavé. To je posedlost všech těch velkých jako takových chytráků, že není správné se jako věnovat rozmanitým směrům. Jako že něco na tom je, trošku dodržet... na tom je, jako, že můžeš utíkat z jednoho druhého až jakože... Teď můžeš, a co by ne? Proč bys nemohl? Jo, ale aby to nebyl, víš, jakože dokud ti tam je něco nepříjemného, tak zase přijdeš do dalšího a pak jakože se to nastřádá a pak jakože už. To ti může být nepříjemný v tom jednom, že jo? To. Mně se tady líbila tvoje, počkej, kde to máš? Žádná smrt neexistuje, jen změna světů.
To je od Indiánu tohle. Já vím, indiánská moudrost. Ale... To jsem našel, že nejvíc tady těch citátů jsou právě jak buddhistický, tak indiánský. Mně se líbí indiánský. Hádka se nevyplácí. Vrátíš se domů rozladěn. To je přece dobrý. Ty tady máš někde důvod k hádce nikdy neexistuje. Není nikdy důvod k hádce. No. Jak teda si myslíš, že vznikne hádka mezi lidma? Ale Tiber, to je ti zajímavý, já jsem to nechápal, ale normálně jsou lidi, kteří tímhletím získají energii, že vyvolají hádku, můj se cítí špatně, u tobě přijde, vyvolá hádku a pak jemu dobře odejde a ty jsi nějaký depresivní. No, tohle to jsem nechtěl uvěřit, ale fakt to existuje. Takže někomu se to vyplatí tady to, no, vyvolat nějaký konflikt. A... Mm-hmm. Indiáni jsou dobrý, měj v úctě všechny lidi, ale neplas se před nikým. Mm-hmm. Ty indiáni jsou fakt dobrý. Promiňte, že jsem se tak začet jako... Dal jsem to ty nejlepší citáty, co znám. Ale já bych dal ještě jednu, Valerko. Pojďte dát píseň. Já najdu to, co hledám. A kde to je? Pačamama. Matka země. Jako. Aha. Hele, rovnou koukám. Země je posvátná. Tato slova jsou jádrem vašeho bytí. Země je naše matka, řeky naše krev. Vezměte naši zemi a zemřeme. Vezměte nám naši zemi a zemřeme. To znamená, že Indián v nás umírá. Země a já jsme jedné mysli. Oni jsou fakt v jedno těstou přírodou a to se mi na nich jako cítím, že ty to mají fakt úplně super, no, tady v tom. Zkoukne. Jo, ale počkej, to bylo. Dobrý. Když zabloudíš, nestratil ses ty, ale tvé týpí. Mama, I'm coming home to the place where I belong. Pachamama. Fly high, so high, like an eagle in the sky. And when my time has come, I'm gonna spread my wings and fly. Pachamama, I'm coming home.
Valerka si přeje, abych řekl, že s náma můžete zpívat, když budete. Tohle je taková písnička, která je o Káli a Durze. A to je takový indický božstvo, který, když je nějaká prčí energie nebo negativnější, tak ono ji právě odhání. A je takový pro větší emoce. Om namo Káli, Káli, Om namo. Prosím tě, Míro, byl jsi to ty, kdo mě vyprávěl, že vždycky, když jsi byl v nějakých těch zemích, že všechno vyřešili ty bubny? Že jste zašli hrát na ty bubny, nebo jsi to nebyl ty? Ty varu, nevím, myslím, že to si asi nebyl ty. Mě už nějaký chlapík vyprávěl a teďka pokud je v sále, tak ať se přihlásí, nebo pokud sleduje, tak ať nám napíše, že projížděl mnoho zemí světa, nebo procházel, žil s mnoha lidmi, v mnoha kulturách. A on říkal, že vždycky se všechno vyřešilo, když začali bubnovat. Jo, že třeba zašla nějaká debata o něčem, nějaký náboženství, nebo co a jak, a kdo co zastává. A když to hrozilo nějakým takovým sporem, tak řekli, berem bubny. A začali hrát spolu. A on říkal, tenhle ten univerzální jazyk toho rytmu překlenul vždycky všechny ty myšlenkové problémy, že jo? Takový ty struktury těch nánosů toho. A ty jsi se hodně zabýval myslí, že jo, tím. Jo. Je fakt, že to letos odbourá, no, a tak se jednotí, jako. Tak já bych možná zabubnul. No právě. Jinak to jsem ještě neřekl, ale tohle to, co mám na tom džembe, tak to je Arctic Tern, to je takový pták, který žije na severu Norska, přes léto a na zimu letí na jich Antarktidy až. Takže on lítá, to je největší nomád na planetě a on lidi jakože strašně mluví o orlovi a tak, ale de facto on letí asi 20 000 km dolů a 20 000 km dolů. Má dlouho dřív. Jo, jo, je to dlouho ocasy. No. Je v rukavička. Protože mi se líbí, jak to duní. Aha. Já se to hrozně užívám, když to duní. Mám rád ty basy. Thank you.
Díky, jaký potlesk jsem nečekal. Je fakt, že si to užívám, to bubnování, no, že to mám dát. No, to byla čistá nádhera. No, tak co? Vznikla nějaká otázka? Tady je jedna, tady druhá. Malinko, Petře, nám přisvěť. Tady nechá dámě přednost. Mě by zajímalo, ty asi jakoby nevyhledáváš úplně moc lidí, jenom občas, ale asi znáš třeba lidi, kteří žijou podobným způsobem jako ty. Nehledáš někdy jakoby třeba i vztahy tam, abys nemusel tou cestou jít sám? Ty vole, jako takovýhle extrém, jak jsem ještě sám nepotkal. Já jsem si hrozně přál, jakože jo, najdu nějaký společný lidi, co to mají takhle, ale takhle hodně to neměl nikdo. A tak jako rád bych měl víc kamarádů a tak. Jako není to úplně snadný, no, ale zase mě to baví, no. Ale jako mám ale pár lidí, co žijou podobně, nebo zajímají ty samé věci, jsou takový poustevníci taky a takhle. Tak s těma můžeme sdílet a tak, hlavně na Rainbow a tak, tam jsou takovýhle lidi. No. A jinak si přijdu jako společenský člověk, jakože mám rád společnost, jenomže to je jak to mají ty buddhisti, než být ve špatný společnosti, to být radši sám, no. Takže jako musel by mi ty lidi nějak jako ladit a... Tohle znamená, že je půl desátý. Jo. To je první cinknutí. Druhý? My jsme věděli, jak... Jo, že máme půl hodinku. Tak já měl strašný strach, co to je, ty 2,5 hodiny. No tak poprvý takováhle velká show, věď, jako. Ale jsem no, rád... Začínáš, rozjíždíš to. Jsem rád, protože... Konečně můžu říct nějaké věci, které jsem nikdy neřekl, nebo na ně nikoho nikdy nikoho nezajímaly a tak, no, jako třeba. Rozebrat nějaký témat třeba. Si představuješ, že jako o půl roku později 10 000 diváků přichází sledovat přednášku Míry Ahimsy, která spočívá v jeho mlčení. Tady byla otázka. Ty jsi dal přednost ženě? Jo, no, mě zajímalo, Míro, prosím tě, jak k tobě přišla ta práce, aby jsi viděla na tu letenku do Thajska, co to bylo? To je tak jednoduchý, to bys neuhádl. Prostě jsem si řekl, ty vado, když furt hraju rád, tak co to neskusit na ulici, no. Tak jsem začal a zkoušel jsem do různý města a různý obměny a různý styly, až jsem prostě si viděl, ale ono, hele, to stojí 7 000. To stálo z Vídně a teď už to jde za 5, takže jako není to zas tak moc. Ono to jde spíš o to, že ty mý náklady jsou tak minimální, že si na to vydělám na ulici, ale není to nějak to moc. No. Když jako, já žiju tady v Křoví a z Popelnic, přejedu do Thajska a tam dělám to samý de facto, takže jako se to moc nemění. A to je univerzální styl, já myslím, že se chytneš všude. Naopak, tam mají všude mají všichni problém a Míra už jde jako jasně. Jde o to, že jednou se to naučíš a už to máš jako na doživotí, že už máš prostě vždycky kde bydlet, tak co jíst, no. Jako bude se oblíknout. A nemáš strach? To ne, ale v té Asii je to trošku takový ošemetnější, protože oni jsou menší, takže najít na sebe něco, nějaké oblečení už není tak snadný, jako tady pár hodin máš nový tričko, kaloty, tak to je jedna věc a pak jako, že tam, než ty jdeš do té Popelnice, tak už to 10 lidí před tebou probralo, takže jako fakt tam něco jako najít to bylo. Ale oni jsou hrozně hodný, takže mi tam furt spali nějaký prachy horem dolem. A pak jsem si řekl, hele, tak já si to prostě koupím. A našel jsem nějaký levný market, kde to měli na naše třeba za 3 koruny tričko, za 5 korun boty a takhle, tak jsem si to nakonec koupil. Já jsem se třeba byl zeptat v krámě, hele, za kolik máte tyhle kaloty, nebo my vám je dáme zadarmo, vidím, jak jste hrozně špinavý, ale ne fakt nic. Mají mi to vnucovat, tak to jsem nedokázal, ale koupit jsem si to za tu chvíli, tak už to už pak šlo. Tak to je jedna věc a další věc, že předtím, jak jsem se cítil hrozně sám přes tu zimu, tak jsem šel za tím kamarádem a on mu to furt nabízel, Miro, kdybys byl to, já jsem taky se sám doma, ono to nelehký, tak jo, a furt ne, já jsem silný, já neslavím a takhle. A pak jsem si říkal, hele, tak nemusím být tak tvrdý, já prostě za ním půjdu a přespím u něj jednou a budu se bavit. No a on říkal, hele, já jdu zítra stát modelem, nechceš taky zkusit? Olkom, tak jako, mě baví být nahatý, jakože, vím, že spousta lidí by s tím mělo problémy, jakože, ježišmarja, tolik lidí na mě bude koukat, malovat mě. A tak jsem říkal, tak jako, pro tu srandu bych to udělal, ty prachy, co bych s nima dělal, ale jakože jo, klidně. Jo, já ti to dám všechno ty peníze, já to domluvím s profesorem a tak. No a byli se mnou tak spokojený, že mě začali zvát na další hodiny a tak jsem chodil jako model a
Dokonce z toho byly prachy, víš co, jako když se slíkneš před lidma, tak buď můžeš dostat pokutu, nebo tě zavřou, nebo tě do bláznice, a tady naopak tě ještě zaplatěj. To bylo pro mě úplně šílený si představit tohleto. Musíš vědět, kde se slíknou. No, ale my jsme se právě z toho dělali legraci. Slíkneš se před tou univerzitou na chodníku a přijede nějaká hukačka, odveze tě někam nebo něco, a uděláš to samý za těma zmatý univerzity, a už to najednou nevadí. Před těma samýma lidma. No. A tak jsem si říkal, hele, tak se schválně hecnu a oslovím všechny školy, co jsou v Praze, a budu chodit jako model. No a napsal jsem asi 20 školám, z toho mě asi 10 napsali, že mě berou, no a chodil jsem asi na 15 škol a univerzit a kurzů prostě večerních malování, a chodil jsem tam jako model. Rok a půl mě to bavilo. Ne? Mě říkal někdo, kdo takhle stál modelem, že někdy se tak až jako zvláštně napojoval, že cítil ty tahy toho štětce třeba. Jakoby na těle. Že měl pocit, jako že je třeba hlazený nebo dotýkaný. To jsem necítil, ale cítil jsem hrozný to, že já se s těma lidma chtěl povídat, a oni mě všichni viděli, úplně všechno na mě viděli, a mě taky zajímalo, kdo oni jsou a co oni dělají, ale nebylo na to moc času. Jako oni, když jste dostali přestávku, si šli většinou zakouřit nebo na kafe nebo na čaj. S některými jako jsme si tam bavili, no, jako, že někteří byli i kamarádi. Některý kamarádi mě přímo malovali, jsem měl kamaráda, co byl třeba na univerzitě, tak je, Míro, tě jdu malovat, ty dneska. Tak to byla práce, co jsem dělal předtím, než jsem baskoval, no, než jsem hrál na ulici. Jako. Která města jsou taková dobrá u nás? Ale pro každého je dobrý nebo košer něco jiného. Někdo si to užívá v Praze, kde se vydělá víc, ale já to tady moc jako nedávám, protože tady je hrozně moc konkurence a ty různý zákony a tak, a jakože se to vyzvídá. Mně se líbí, když si můžeš dělat celý den, co chceš, tak tam hraješ a tak. Tak já jsem měl rád Kutnou Horu a Krumlov jsem střídal teďka. Aha. Navíc to jsou krásné města. Jo, ale je tam hodně dobrá jako příjemná jako energie. Já bych řekl, že to jsou jedny z nejpozitivnějších měst jako v Čechách, takhle. Tak tam jsem si to oblíbil a tam jsem si hrál. No. A mě to spíš bavilo ještě víc hrát, než jako vydělat. No. Jakože jsem hrál, když to moc nevydělával. Jasně. Kolikrát jsem je pobavil a tak. Nebo zapojovat do toho kolem doci, že mám víc nástrojů, chrastítka a tak. A někdy jsme třeba s celou rodinkou tam zahráli a tak. A žil jsi tam i nějakou dobu, teda, když jsi tam třeba hrál? Jo, já jsem tam, protože já jsem takový, že bych si to mohl dovolit tam jezdit každou chvíli, tak jsem tam jel na pár dní rovnou, a třeba jsem se tam našel jeskyni a byl jsem tam v jeskyni nebo něco, jsem někde přespal. V Kutní Hoře? Ale tam jsem se, mě to úplně volalo, ne? Já mám takový normální schopnost, že vždycky někdy najdu nějakou jeskyni. No a úplně mi to volalo, hele, bych se podíval k té řece dolů, úplně mi se tam táhlo, a já jsem tam přišel a najednou v té skále byla taková puklina, tak jsem tam přišel dovnitř, a úplně, ty vado, a ještě s matrací a všechno. Někdo tam byl přede mnou asi, tak. Už pochystáno prostě. To jsou krásné místa na Sicílii, kde lidi žili prostě v takových vykutaných jakoby domech ve skalách nebo ve velkých kamenech. Si vykutali chodby, příbytky, místnosti. Působí to až neuvěřitelně, že ty chodby jsou nádherně nějak jako vysekaný záhadným způsobem, krásný rovný chodby. A možná jedny z největších jeskyň, jestli si slyšel o Damanhuru, jestli znáš Damanhur. Myslím, že jsem slyšel o některých těch místech. No. Damanhur je severně od Milána v Itálii, a tam je území, kdy chlápek měl jako 10letý kluk, měl vizi, že bude dělat takový jako podzemní prostory pro lidstvo. A on si říkal Falco, nebo říkali mu Falco, už je po smrti, a tenhle muž skutečně následoval tenhle sen dětský a potom koupil dům na nejtvrdším podloží, široko daleko, a se skupinou přátel chodili a prokopávali se základama toho domu, a tam kopali ty jeskyně a materiál vynášeli v aktovkách. A to trvalo mnoho let, až tam těch lidí chodilo víc a víc a začalo to být podezřelý sousedů. Že vždycky v domě zmizelo 40, 50, 60 lidí. Celý den nikdo nevyšel, nikde nic, a večer takový obrovský aktovky všichni jako odtahli.
tak na ně poslali nějaký udání, ale oni už to mezi tím měli hodně hotový. A oni vyzdobili ty podzemní jeskyně diamantama, zlatem, všechno ze svých nákladů. Dělali to prostě pro veřejnost, jako pro lidstvo. A ty úředníci, když tam přišli jim to jako zakázat, tak se rozplakali, prohlásili to za další div světa a všechno jim to povolili. A ten Damanhur existuje, oni dál budujou ty svoje jeskyně, tam je síň vody, síň země. Jo, tam můžeš jet normálně, musíš tam teda zaplatit něco za ten pobyt nebo za ten vstup. A domy, lidi žijou v takových jakoby, ne rodinách, ale jako jakoby skupinách. Jo? To znamená, takové skupiny žijou spolu, mužů a ženy mají tam nějak děti tak jako a mají pomalované baráky zvenku výjevama, tam mají kytky a čmeláky a furt tam dělají nějaké sochy. Jejich jako motorem je neustálá tvorba, oni pořád něco tvořejí. A to místo je velmi pozoruhodné, když si to dáte na Damanhur, si kliknete, otevřete ty síně, uvidíte, úžasnete. A vzniklo to z vize desetiletého kluka, který prostě jenom zatím šel za tou vizí. Jo, že to taky je zajímavý, že to je jiná cesta než tvoje, v tom smyslu, ty seš ten vodnář, který to jako tu zeměkouli různě zkoumá a ty jednotlivé cesty a tam on se zahloubal, ten člověk prostě do té hlubiny a na tom jednom místě pořád jako to konali a trošku to tam, ale oni mají svoje školství, oni mají svoje zemědělství a dokonce mají měnu Damanhuriány, takže to, když tam přijedeš, tak vyměníš peníze za ty jejich a za ty jejich peníze si tam potom můžeš něco pořizovat. Je to, stojí to za návštěvu, je to velmi zajímavé místo. A ku podivu pořád ještě fůra lidí to nezná, ačkoliv je to úplně. Pak když to někdo uvidí, ty fotky a to, tak je to úplně úžaslý. Ale není to v nějakým jako obecným vědomí. Jo? Tady byl Daman, tady byl Kondor. Dělali jsme Dušika, ten jeho kamarád Falkův, ten si říká Kondor. A dělali jsme tady rozhovor, no, o tom. O ty jejich zvláštním způsobu. Nevím, co dělají teď v těchto letech, právě jak si říkal, jak ty lidi se rozdělujou. Je to pravda, protože to dělají ty sociální sítě, to přímo mají v programu, aby jako ty lidi rozdělovali. Ono to je tam postavené na těch algoritmech, některý neurologové, pan doktor Stránský, nebo myslím, že se jmenuje ten druhej, ne, teď to jméno nevím, teď bych ho zkomolil, Holeček. A o tom velmi pěkně mluvějí, o tom, jak je to na to postavené, aby to ty lidi rozeštvalo, vlastně jako rozdělilo, rozložilo. A že to přímo má jako v koření. Proč? No to je ta otázka, proč? Jo? Oni říkají, že to je v těch algoritmech, že to je postavený v základu toho od začátku, že to je vlastně na to postavený, na to zdánlivý jako spojování a že se dozvíš informace. A ono je to takový celý trošku jinak. A ty to asi moc, no i když na to chodíš, jo, jako počítač komunikuješ. Jo, no, přes e-mail a tak. Hledám si informace na internetu. Ale já bych možná odpověděl na to, proč. Jakože to je právě výzva pro ty, co se nechtějí nechat stáhnout do toho, jakože ustát to a něco jim to přinese. No? Že jo? Jakože všechno je špatně, něčemu dobrý, takže my tady máme nějakou další zkoušku a ano. Každý si s tím nějak po svém pohraje a prostě každému to dá to, co má. No? Jako. No. Takže já bych to neviděl, jakože prostě je to špatný, jakože, a jakože prostě přijmout to a zkusit z toho vytáhnout to dobrý, co se dá. No? Mm-hmm. Jako všechno má nějaký smysl, že nás potkalo, tak jako bojovat proti něčemu to moc, jako moc neto, no. Moc ti nepřinese, jako. To, jak jsem se právě zabýval tím, jak funguje ta mysl, tak jsem vysledoval tyhle ty věci a nejvíc mi v tom pomohla tibetská kniha mrtvých a pak egyptská kniha mrtvých, který to mají fakt tak dobře promakaný, to v naší společnosti, jakože mi přijde, že tam chybí tady ty věci, jako. Si myslím, jak jsme vyspělí, ale oni se tím zabývali tak dlouho a tak hluboce, že vědějí prostě, kde jsou ty barda, co je smyslem toho všeho. A oni vědí, jak hlavně přemýšlet. A to je důležitý, že lidi přemýšlejí tak, že si přivodějí právě tu špatnou karmu, to utrpení a oni se tomu můžou úplně tak snadno vyhnout a oni to neví a nezabývají se tím. A mě tady to překvapilo, že mi je to úplně jedno. Ale jde o to, jak prostě člověk přemýšlí, co říká, co dělá a to se mu všechno vrací. A prostě když je něco, co nechce, s čím nesouhlasí, tak
je hrozně hloupý proti tomu bojovat a vytvářet nějaký protiklad, protože tím to jenom posílíš. Prostě si to nevšímat, dělat, že to neexistuje, nemluvit o tom a ono to jako vzdálí se to od toho a naopak upoutat pozornost tím, jestli na něco pozitivního, co je dobrý, co jako, že má nějaký smysl a jakoby takovou cestu za sebou zanechat. No. Hmm. Tři čtvrtě. Teď jsme se zrovna o tom shodou náhod nedávno bavili, že u některých domorodých kmeny, třeba tam, kde žije tygr, tady to říkala ta Luša před pár dny, nevysloví slovo tygr. Oni vůbec neřeknou. Že vědí, že jak to začnou říkat, tak ho pozvou. Takže oni ani to slovo nepoužívají prostě. A jsou si vědomí toho, proč ho nepoužívají. Vědí to. A to je to, co naše civilizace má trochu obráceně. Že? No, on je to hodně tady, já jsem si to všiml v tom Thajsku, že tady jsme hrozně křesťansky ovlivnění a celý to myšlení a ta mentalita je jakože z toho ještě hrozně velký pozůstatky, přestože si myslím, jaký jsme ateisti, tak je to tady docela silný. Mm-hmm. Když to v tom Thajsku ten přístup je úplně jiný, tam je ten buddhismus a oni to vidějí tak, že prostě já proti tomu nemůžu nic namítnout, ne že by tam nebyly chyby, ale ten jejich přístup mi přijde úplně, nejenom, že si o tom tady někdo přečte a jde se někam zameditovat, ale tam se to fakt doopravdy žije. No. A proto jsem, jakoby, to bylo hlavní, proč napsat tu knížku, protože jsem tam chtěl shrnout ty důležité myšlenky, jak o té smrti, tak o tom dětství, tak o té mysli a to. A tak jsem to všechno tak nějak chtěl stručně dát prostě k dispozici, to, co jsem tak nějak našel a tak objevil. Říkám, že to je jediná univerzální pravda pro všechny, ale pro mě teda jo. No a možná, že současně s tím bych teda pozval Honzu, který... Přesně mi čteš myšlenky. Prosím pana vydavatele. Vítej, Honzo. Ahoj, dobrý večer. Tak nám k tomu ještě něco, to je Honza. No, Jan, někteří Janové nemají rádi, když se jim říká Honzo. Jak to máš? Já jsem s tím v pohodě. Jsem v pohodě i s Janem. A někdy mi taky říkají Kubo nebo Kubíčku, protože tak se jmenuju. Jan Kubíček. Takže lesní sběr, co všechno vydáváš? Já jsem si to teď připravil z jednýho konce, jo? Dobře, vem to, jak to máš připravené. Já bych chtěl říct, že Mírova kniha Hledač pravdy vychází jako první kniha edice Já člověk. Jejímž cílem a ambicí je zkoumat možnosti, jak být člověkem skrze různé knihy, jo? A Míra je v té experimentaci hodně extrémní, ale nemusíme být tak extrémní, aby jsme dokázali zkoumat, jaký je to pro nás být člověkem. Takže ten záměr té edice je výzkum lidství skrze to, jak to mám já. Takže teoreticky knihu v té edici může vydat kdokoliv. Jo. Což doufám teda, že se nestane, protože to by bylo asi 9 nebo kolik miliard knih. Jo. Já jsem teda, totiž nejdřív byla knížka, která se jmenuje Já člověk. Jo. A to jsem teda napsal já. A z toho, a už jsem to vlastně psal s nápadem, že by mohla pak vzniknout edice Já člověk. A do toho se objevil Míra, že chce vydat knížku, jo, a já jsem češtinář, tak jsem s tím pomohl jako jazykově a tak. No a ta jeho knížka jakoby přesně zapadala do záměru té edice, jo. A ta moje knížka, ale když se na ní podíváte, což teda nevím, jestli se podíváte, když jste daleko a nevím, jak kamera to zvládne, ale ona má obal, který připomíná školní sešit. Jo. A to má evokovat to, že to, co si občas čmáráme do nějakých sešitů, nebo v těch školách, co jsme si čmárali, takže můžou být zajímavé věci, na které stojí za to se podívat znovu
a vydat je třeba právě jako knihy. A tohle to není sešit, to je notýsek. Notýsek. My jsme tomu říkali teda ve škole notýsek. Vyndejte si notýsky. Jo, to slovo notýsek je tak přece legrační slovo. Co to, kdo to vymyslel? Notýsek. Kde se jsou ty noty, jako ty poznámky. No nic, takže krásný notýsek. Můžu se podívat takhle jenom? Ono to je typický. Vidím, jako, že to má i kresby, malby. Typický pro český jazyk, jo. To se smějou Poláci, že strašně zdrobňujeme všechno. Výborný. Výborný. Objevil jsem karteziánský řez. Jo. Ano, ano. To je můj vlastní pojem. Jo. Ano, to je nádherný. Karteziánský řez odděluje hlavu od těla větou myslím, tedy jsem. Mm-hmm. Hmm. Takže vypadá to dobře, přátelé. Hmm. Takže toto je výzva pro autory, pro potenciální autory. Chtěl jsem se uzdravit, ale nevěděl jsem jak. Chtěl jsem milovat, ale byl jsem schopen jenom kýče. Chtěl jsem žít, ale pořád jsem dostával nějaký posraný úkoly. To si ale přečet jenom konec, to je vlastně, ale to nevadí. No ano, ať si to přečtou celý, ať si to koupěj. Co jim to budeme prozrazovat všechno? Vypadá to skvěle. Ano, to je úplně taková správná drzá kniha. Ano. Jo. Tak já mám ještě jednu drzou knihu, kterou jsem taky sám napsal. A ta se jmenuje Kapitalistické básně. Jo. Tak nějakou. Se taky jedno podívat. Já se podívám. Už sám obal temelínské věže, které nádherně ovlivňují počasí v okolí, krásně ohřívají také vodu. Ano, ano. Ano. Samá dobrá společnost. Ivo Vodseďálek. Buď bude poezie trapná, nebo nebude vůbec. Profesor Vyskočil. Všechno je, stačí si všimnout. Hmm. Všechno je. Stačí si všimnout. Ano, ano, starý profesor. No, krása. Já bych si do toho ještě dovolil vstoupit, že já právě s tou češtinou jsem jakože ne nějak dobře na tom, ale třeba myšla matika, jiný předměty a právě, že já jsem neměl češtinářku, češtinářka mě, tak jsem se jí tak jako mstil, že jsem schválně psal chyby místo v a tak a ona mi se mě mstila špatnýma známkama a tak. No a celý život jsem to měl tak, že mi lidi říkali, že špatně píšu a takhle. Až Honza opravil můj text, tak jsem si najednou řekl, bo mi vysvětlil pár drobností, které já prostě dělám, si říkám, to je to vlastně úplně v pohodě. A říkám, no kdyby byli všichni učitelé jako ty a ne nějaký, kdo si jako dělal nějaký věci jak jiný, tak jakože by mě to i bavilo a možná bych celý život psal dobře, no. Tak jakože Honza mě taky naučil spisovně psát a číst, jakože. No, já bych to možná využil jako takový krátký apel proti tomu, čemu se říká gramar naci. Jo? Jako když někdo se vysmívá někomu za jeho špatný pravopis, tak těm všem, kteří to dělají, bych chtěl říct, co vlastně tím dělají. Jo? Protože já třeba mám kamaráda, spolužáka z základní školy. To bylo dobrý, z základního školy. Tam si hned si naznačil, jako o co půjde. Kterýho jsem potkal a on mi říkal, já tě sleduju na Facebooku, co tam píšeš, to je fakt zajímavý, ale já tam radši nic nepíšu, protože pamatuješ si, že ten můj pravopis nebyl nic moc a já mám strach, že by se mi někdo smál. Jo. Takže on se vlastně ze strachu z toho, že by se někdo smál, vzdá úplně možnosti projevit svůj hlas skrz ten nástroj, který máme k dispozici sociální síť. Jo. A ty, který vlastně tohle to dělají, který se vysmívají za to, tak je to vlastně velmi antidemokratická věc, jo. Takže to jsem chtěl jakoby zvědomit, když to Míra zmínil, ten pravopis. Hmm. Pěkné. Kapitalistické básně. Tak. Tam teprve poznáte, jak je Jan Kubíček lehce potměšilý.
vás, že jste vizionář, básník, performer a semiotický terorista? To byste si nevygulila už. Semiotický terorista, to jsme si tady nasadili blechu do kožichu. Co to znamená semiotický terorista? Semiotický terorismus je takový terorismus, který nepáchá žádné škody na životech, nikoho nezabíjí a ani žádné větší škody na majetku, až možná občas na nějakou pomalovanou zeď nebo tak. A jeho hlavním terčem a cílem je obraz nás samých v zrcadle. Cílem semiotického teroristy je rozbít ustálené myšlenkové představy, které máme a které nás vlastně uvězňují, aniž bychom si to uvědomovali. Ano. Jo? A semiotika je obor, který se zabývá znaky. Jo? Takže semiotický terorismus útočí na sféru znaků. Takže vlastně takový velvyslanec lásky. No. Jestli to chápu. Ano. To jsi mi připomněl, totiž ta knížka vyšla v nakladatelství Petr Štengl a to má naprosto geniální logo, který přesně jako tomuhle odpovídá, protože to je logo, na kterém je granát a uvnitř toho granátu je srdce. Jo. Takže občas je potřeba rozbít nějaký krusty, aby se mohla ta láska, která je vlastně za tím vším a podstatou všeho, rozlít ven. Takže je to vlastně takový specifický druh terorismu, jehož cílem je láska a léčení. Krásný. Máte nějakou otázku na Míru nebo na Jana, na Honzu? Mě by zajímalo, co bude Míra zítra dělat, jestli ví. Je to nějaká výzva nebo nějaké pozvání? To já právě neumím číst takhle mezi řádky a nerad to mám rád přímo. Jako. Ne, ale proto já se ptám, aby to byla rozptýlena. No. Já chci využít toho, že jsem teďka v Čechách, v Praze, tak jeden kamarád chce už dlouho umět se mnou udělat nějaký rozhovor nebo něco, tak možná, že bych s ním v Šárce něco natočil, když se to přeje. Jestli mi teda odepíše, no. Tak to bych dělal, jinak budu tahat buben a kytaru někam si uklízet zpátky, to budu dělat, no. Nic zvláštního. Ale Míro, ty jsi chtěl ještě pozvat lidi na neoficiální křest. Jo, to je pravda. Já teďka připravuju křest svojí knížky v Šárce v úterý, viď? Od dvou. Tak to jsem... Už na dvě se to posunulo. Jo. Úterý? Jo. V Šárce, no, kde jsem měl svůj příbytek, tak... A lidi to musí najít, jako kde to je, jo, nebo... Ale právě to, ono je to fakt veliký, no, kde to je, jako, se to rozvědí. To ne, tak je to taková hra zároveň, jak to najde, no, ten... Jo, jo. A těch tam nepřijde moc, jako... Dej nějaký jenom takový jemný... Jemný indicie. Tak já řeknu, mě tam Míra vzal minulý týden, poprvé jsem tam byl s ním. A já jsem jel autem a když člověk jede autem, tak z centra dojede směrem k Divoký Šárce, ale před Džbánem ještě zabočí a sjede dolů a projede tím Šáreckým údolím a pak zase z něj se zvedá nahoru a jede serpentínama směrem na Lysolaje a v jedné z posledních, možná v poslední zatáčce je takový místečko, kam se vejdou třeba jako tři auta. Jo. A za tím místečkem jsou taky velký kameny, aby to auto nemohlo věc dál. A pak tam pokračuje cesta, po který se dá dojít a po asi 400 metrech se dojde k takový lavičce a sraz je tam u té lavičky a kousek vedle tam má Míra obývák. Tak. A tam bude v úterý ve dvě procesy. No ono je totiž má být pěkný počasí, tak to je škoda nevyužít, když už to ta knížka, takže jsme se dohodli, že my, kdo jsme na tom pracovali, se tam sejdeme a slavíme to. A můžu se zeptat, ta Šárka, je to přírodní rezervace, jestli s tím nemá někdo problém, nebo tam už není přírodní rezervace? Je. Je součástí. Míra už se stal. Jako považuji se za součást přírody, oni mi to nechtějí jako oficiálně uznat, ale podle mě by na co člověk měl mít právo. Bude vzdat občanku, bude vzdat oblečený všechno a jakože mít právo žít jako, jako člověk v přírodě, jako přírodní druh a tak. Ale já mám ty místa tak skrytý, že mi to nikdy nikdo nenašel. 5 let jsem byl v té Šárce a nikdo mě... Cože? No,
Teď jsem kousek vedle, když teda. On už tam není. Jan vydal falešnou stopu. Velmi důkladnou. Je to semiotický terorista, nezapomeňte. Ano? Když ty dokonce takhle jako zbytej a nechceš, aby o tobě věděli, to nikdy jako nevytáhneš v noci kytaru nebo bubny a nezahraješ si? Jo, ale dál od toho místa, no. Jako fakt, jako není to úplně snadný, já tam jsem prolizal, že jsem musel se vyhybat všem možným větvičkám, jsem tomu říkal taková yoga pokory, že než jsem tam prošel, tak jsem musel všem možným po čtyřech a takhle. A dělal jsem to každý den tam i zpátky, takže. Já bych tam chtěl mít hodně kamarádů, jenomže ono by mi to pak vyhledali ty, co tam nepatří a už by mě vyhodili třeba. No. Ale já jen ujasním, tohle se týká místa, kde Míra už nebydlí, jo. To, kde teď bydlí, tak tam samozřejmě... To je jinde, to je... Ještě si, Jene, chtěl jsi ještě něco říct ke knížkám? Jo. Jednak tady ta knížka je, prosím vás, zakupte knihu. Je tady ještě, nebo máš tam nějaký ještě? Jo, už to hodně lidí udělalo, asi tak 18 lidí už si tady koupilo knížku předem. Ještě spoustu knih mám, takže kdo by chtěl přímo tady v sále si koupit, tak může. A vy, co už ji máte koupenou, i co si koupíte, tak možná vám ji Míra může podepsat. Vím, jestli si... Tři knížky tam udělat. Nebo otisk palce. A vy, kteří se na nás díváte od svých, jak se to říká? Monitorů. Počítačových a jiných monitorů, tak si můžete knihu objednat na stránce lesnizbier.cz. Lesní sběr. Jo. A tam si můžete objednat i ty další knihy. A já ještě řeknu... Já vidím krásný název Stromy mluví a stromy stále mluví. Tak jo, to, že se to jmenuje Lesní sběr, není náhodou, ale ten les vlastně tam je určitý symbol. Symbol jednoty, propojení a tak dál. Prorostlosti všeho. V opozici k stroji, který odděluje, krájí a tak, tak ten strom, ten les prorůstá. Je ale krásný strom, stroj. Stroj, jo, jo, jo. Velmi jemné. A takovou větu, která to hezky vyjadřuje k tomu mám, je, že nakladatelství Lesní sběr přináší plody vědomí lesa skrze ty, kteří se na toto vědomí naladili. Což Míra určitě je. A protože ta Mírova knížka je úplně první, která vyšla v tom nakladatelství a vlastně díky tomuto nakladatelství vzniklo. Jo? To je takový jako sled událostí. Nejdřív jsem já vydal v reedici tady tu svoji knížku v březnu, pak v zápětí se ozval Míra, chci vydávat svoji knížku. A mě tam cinklo, aha, já člověk, to by nějak mohlo, ale držel jsem se opodál, nechtěl jsem nějak mít moc práce. Míra, že si to vydá sám nejdřív tu knížku, jo? Jenže se mu to nějak nedařilo, nějak ty nakladatelé ho nechtěli. A až pak povídá, tak jsem byl u Duška a 3. září jdu k Duškovi. Jo? A to bylo někdy na konci června, no já jsem si řekl, tyjo, tak to je nakopávka, tak já do toho půjdu. A to nakladatelství, jak o tom už nějakou dobu přemýšlím, založím. Takže jsme na to měli 2 měsíce, aby jsme dotáhli Mírovu knihu a abych já založil nakladatelství, udělal web a tak. A povedlo se to, v pátek jsme přivezli knížku z tiskárny a přes víkend se ještě doladil web a e-shop a běží to. Takhle se to dělá. Už tedy... Ještě poslední teda, jo, věc, že aby tam, protože to jsem neřekl tu větu, jo, protože já mám takové to větvící se myšlení. Jo. Ivan vyskočil, větvící se lesní myšlení. No. Ivan vyskočil, říkal závorkové myšlení, myšlení v závorkách. On je pak závorka v závorce, ještě v závorce. Ano. www.větve.cz/cd/strom. No, ano. Takže já jsem nedořekl tu větu, jo, a ta věta začínala, protože je to první knížka, tak na tom webu teď nabízím 4 další knížky a dvě jsou teda moje, ty už jsem tady představil, a další dvě knihy, které tam nabízím, se jmenují Stromy mluví a Stromy stále mluví. A ty už jsem nenapsal já, napsala je paní Eva Pazderová. Ahoj Evi, zdravím.
Jo, a ještě bych chtěl pozdravit svoji přítelkyni. Ahoj, Ivanko. Ta se tetelí teď. To prostě rezonuje s tím lesem, s tím záměrem, a proto tam nabízím i ty dvě knihy, a to jsou jako úžasné věci, protože paní Eva začala jednoho dne kreslit stromy. Stromy, které nějakým způsobem něco symbolizovaly, něco vypovídaly. Jo, strom s motýlem, strom, který má na sobě uzel. A pak přišla za nakladatelem a řekla, já bych tady něco mám, nešlo by to vydat jako knížka, a on jí řekl, šlo, ale chtělo by to ještě texty. No a v tu chvíli na Evu začaly ty stromy mluvit, stromy začaly mluvit. A k těm obrázkům oni sami si jakoby řekli ty texty. Slyšte strom, hřích je takové jednání člověka, které brání lásce růst. Čistá práce. Tak já dám, jo. Když jsem byla malá, babička mi říkávala, když řekneš pěkné slovo, tak ti z pusy vypadne růžička. Když řekneš slovo škaredé, vyskočí žába. Brr, už jen ta představa, že mám v puse žábu. A že jsem si tak na její slova vzpomněla, byla to pomluva, která prošla kolem. Ale to je to, prostě z toho je cítit, že to fakt nepsal člověk, že to je úplně jiný druh myšlení. I ve zdravém lese rostou jedovaté houby, proto nehledej vinu tam, kde není. Ty stromy nejsou hloupí. No jo, tak to vypadá krásně. Doporučím ti i knihu Duše lesa od paní Daniely Králové, kterou si ona vydala ve vlastním nákladu. Byla tady paní veterinářka, která chodí navštěvovat les, a lesní zvířátka, jezevci, lišky, jo, kanci. Jo, no, to, no, to jsem se díval, to jsem to poslouchal, knížku si brzy určitě. No, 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 to je ona. Tak jo, takže jsem... mám poslední výzvu, že kromě výzvy pro autory mám ještě jakoby výzvu pro knihkupce nebo pro někoho, kdo by měl zájem Mírovu knížku nebo ty další knížky nabídnout ve svém krámku knihkupectví nebo tak. Protože když to člověk pošle do kosmasu, tak kosmas, kapitalista, si vezme 52% z každé knížky, kterou prodá. Jo? To je strašně moc a je to nefér. Takže hledáme i takhle spolupracovníky pro ten prodej. A může to být třeba i čajovna, nebo tak, nebo hasičárna. Jasně, ano, někde něco, nějaký podnik, kde se knihy no, mohou je všechno teda krásně šířit. Ne, já nespěchám, to jenom... Já trošku jo, no. A ona mi ta Ivanka moje říkala, že mám být stručný, jo. Ty jsi takový ten performer, to je jasný, že jo. Nemůžeš odolat takové situaci. A tak jsem chtěl, než se rozloučím s Mírou, jestli by zahrál ještě píseň na rozchodnou, nebo zabudnoval, to záleží, na co máš chuť. A chtěl jsem takhle Mírovi poděkovat, že přišel. A na závěr zanotujme. Tak takovou můj oblíbenou Rainbow. Yeah.
butterfly people. This is just a song about the butterfly people. This is just a song about the butterfly people. About freedom, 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 freedom. Kdyby někdo chtěl knížku podepsat, Míra křížky udělá. Je to opravdu krásně, mě to baví. Před 4 dny komunikace se zvířaty, dneska Míra Ahimsa a 29.9. André Stern, nikdy jsem nechodil do školy. To je chlap, který nikdy nechodil do školy. Co má? A bude tady, vyjde ta jeho knížka, to se jmenuje Nikdy jsem nechodil do školy. Už je teďka přeložená, už se tiskne tahle ta věc, takže to je teda září. Začátek školního roku, děti, jak má bejt. Tak díky, že jste přišli, kdo chce knížku.